छोड़ के लगी, jak můžete vidět, jdeme dneska vyzkoušet něco novýho. Včera jsem vlastně hrál The Grounded. Trošku jsem se u toho rozčiloval. Zahrajeme si dneska něco odpočinkovýho. Zahrajeme si The Quarry. The Quarry je vlastně... myslím, že v překladu je to nějaký důl, nebo něco takovýho. A je to vlastně takový interaktivní filmeček nebo hororová adventura. Je to docela těžko k popsání. Ono se to... snaží se to být hororovou adventurou, příběhovou. Akorát, že vlastně... co se týče videohry, tak vlastně tam moc ani nehrajete. Spíš jenom děláte nějaký rozhodnutí. A koukáte vlastně na to, jak to dopadne. Ale já se to musím ještě zkýšit. Já to mám lidi brutálně nahlas. Kolik dáme? Dáme 35. Dáme to takhle. Je to vlastně hororová adventura o nějakých lidech, kteří vlastně... oni jsou, myslím, že nějací vychovatelé v nějaký škole, nebo na nějakým zájezdu, nebo něco. Já nechci kecat. Já o tom vlastně moc nevím, o té hře. A tam se prostě něco stane a oni postupně začnou všichni umírat. A vy vlastně máte možnost různě ovlivňovat to jejich rozhodnutí. S tím, že vlastně může se stát, že umřou úplně všichni. A zároveň se může stát, že neumře vůbec nikdo. To, kolik je lidí vlastně umře, záleží na tom, jak se vy budete rozhodovat. Dokonce je tady vlastně lidi možnost... je tady možnost gaučová kooperace. Což znamená, že vlastně hrajete na jednom počítači nebo zařízení. A budete si vlastně mezi dalšíma lidma prostě jenom vyměňovat ovladač a budete vlastně hrát ve více lidech s tím, že každý bude hrát za jednou postavu. Ona ta hra vám, myslím, že po každý řekne, komu máte vlastně přehodit ten ovladač. A vy vlastně můžete hrát klidně, myslím, že 3 nebo 4 ligy u jednoho zařízení a každý z vás bude mít jinou postavu. A může se nakonec stát, že klidně umřete úplně všichni. Na ligy hrajeme na ovladači. Mám tady Xboxový ovladač. Zkoušel jsem to na PlayStationovým a zdálo se mi, že to vůbec nepodporuje PlayStationový ovladač. Takže budeme hrát na Xboxovým. Lidi, jinak dneska je neděle, 10 hodin ráno teďka. Doufám, že máte pěkný víkend, že si užíváte neděli. Já si lidi dávám trošku frisko. Řekl jsem si, že si chci dát něco, dobrýho, když je ten víkend. A lidi, zítra máme vlastně svátek. Zítra je svátek. A já jdu zítra do práce. Takže za svátek dostanu dokonce i víc peněz. Ne, že bych potřeboval peníze, ale... každá stovka dobrá. Lidi, tak na zdraví a užijte si víkend, nebo... co máte zrovna za den. Jinak hraju to lidi ve 4Kčku. Na to ve 4Kčku všechno mám úplně na maximum. Uvidíme, jaký budou FPSka. Ale dáme úplně novou hru, já jsem to měl vlastně puštěný asi jenom nějakých 10 minut. Abych si vyzkoušel, jak to funguje. Dáme úplně novou hru. A jdeme se vlastně podívat, o čem to je. Já vlastně jsem lidi to měl fakt asi jenom 3 minuty, takže já vůbec nevím, jak vypadá ani ten začátek té hry. Je to hodně takový filmový, je to takový interaktivní filmeček. Dokonce je tam tuším, že možnost, že si můžete třeba vybrat, aby všichni přežili a jenom koukáte na film. Ono se vám to prostě celý přehraje jako film a nemusíte vůbec nic mačkat a nic ovládat. Jdeme to zkusit a uvidíme. A ještě jednu věc bych sem chtěl říct. Ona ta hra podporuje streamovací režim, což vlastně znamená, že pokud tam hrajou nějaký licencované písničky, tak ono to ty licencované písničky vlastně vypne. Ale já jako malý streamer to vůbec neřeším, takže já to nechám všechno puštěný.
bude tam hrát úplně veškerá hudba, budou tam dokonce hrát i licencované písničky. Takže pokud náhodou ze záznamu, pokud vlastně v záznamu potom neuslyšíte vůbec nic, budete tam mít vlastně úplný ticho, tak to čistě znamená, že tam hrála licencovaná písnička. Neznamená to, že bych vypl zvuk nebo něco, nebo že by mi nešel mikrofon. Znamená to prostě, že tam hrála licencovaná písnička a Twitch to vlastně z toho důvodu jakoby skyšil ten zvuk. Ono to většinou takhle funguje jenom v záznamu. V živém streamu vlastně slyšíte úplně všechno. Ale v záznamu to potom budete mít úplně skyšený. Takže si to musíte prostě přetočit ty sekvence. A nebo můžete prostě koukat bez toho zvuku. Záleží na vás. Ale jdem to zkusit a uvidíme. Já jsem na to zvědavej. Mělo by to být hodně příběhový. Měli bychom hodně prožít nějaký zajímavý hororový příběh tady. Vypadá to, že jsme někde v lese a někam jedeme autem. Ta grafika vypadá ale brutálně, lidi. Ta grafika vypadá fakt krásně. Ten les vypadá úplně nádherně. Vypadá to, že máme, kolik máme, 40 fpsek. To je docela málo, ale já myslím, že na adventuru mi to vadit nebude. 24. června. Vůbec nevím, jaký rok. Why'd you kill the music? I think you know why. I don't think I do. Begins with an L. L. Like the L word? Líbání. Lesbians? Líbání. Lost, Max, we're lost. We're in les. Geographic flux. Right, so lost. Ztratili se v lese. Quicktime eventy, ok, ono mi to naučí, jak mám pracovat s quicktime eventy. Take a moment to consider the following, as it will guide you through the various twists and turns that may appear during your stay at Hackett's Quarry. What you see here are quicktime events, or QTEs. Jo, budu se tady vlastně jít quicktime eventy, já budu rychle muset mačkat tlačítka, aby mi třeba postavy neumřely. Hackett's Quarry can be a dangerous place if you're not paying attention to your surroundings. Take your eye off the ball, and it could spell disaster. Také dobré tutoriál. The thread is yours to choose, but that doesn't mean there won't be obstacles along the way. Také zajímavý tutoriál. Oh, heads up. Já nevím, co mám mačkat. Šipku nahoru, ok. Páčkou, páčkou. I'm not the one who hit the pothole. Ok, páčkou. Well, maybe the pothole. Takže páčkou to ovládám. Wow, that is like Olympic level goalpost moving. Thank you. Very impressive. Thank you. Yeah, still totally lost. Ale jestli to chápu dobře, hrajeme za nějakou Lauru, to by měla být ona, ta holka teďka. Nahoře je napsaný Laura, takže to bude asi ona. Ale hrajeme za nějaký pár, který jede někde v lese autem a vypadá to vlastně, že se ztratili. Koukám, že úkol máme, dostaň se na letní tábor Hackett Quarry. Takže máme se dostat na nějaký tábor. A oni se očividně ztratili v lese. Uvidíme, co dál. You know, Max, it's okay. It doesn't make you any less of a man. You know, if Columbus hadn't gotten lost and landed on these golden shores, there would be no United States of America. Goodbye hot dogs, see you later apple pie. Columbus never actually landed in North America. What are you talking about? Didn't even know he wasn't in Asia. Are you serious? Just another guy who didn't want to admit he was lost. Well, just another guy who's got a whole day named after him, so put that in your pipe and smoke it. Oh my god. Okay, just get us to camp already before I roll my eyes out of my head, please. I'm working on it. I'm working on it. Tavka se mi líbí. Já mám něco vzít? Leták nebo mapy? Já se mám rozhodnout. Vzít mapu. Vezmu mapu. Voilà.
What is that? Yeah. Lidi, tak to bylo docela cool, takže já se musím takhle rozhodnout, co si chci vzít. Tady budou takové rychlé eventy. Vy vlastně v průběhu celé hry budete muset dělat hrozně rychlá rozhodnutí. A všechny ty rozhodnutí vlastně povedou k tomu, že buď všichni umřou, někdo umře, všichni přežijou, nebo někdo přežije. Musíte se hrozně rychle rozhodovat a vůbec nevíte, co se vlastně stane. No, but seriously, how will happen to the... Ale vzal jsem mapu. The normal map. The one on the phone. No bars. Of course not. Okay, let's see. So we are... Well, I guess they don't put summer camps on maps. Have you seen any signs? Oni jedou na nějaký letní tábor, očividně. Hey, eyes on the road! Oh! Co to bylo? Něco na silnici. Zdálo se mi to, nebo on je koukal na nohy? On koukal někam dolů. Je možné, že je koukal na stehna. Ona koukala do mapy a on koukal někam dolů, nekoukal vlastně na cestu. A pak tam něco stálo před autem. Tam něco leželo na silnici. What the fuck? My máme někoho v autě. Někde v autě. Já nevím, jestli jsem to stihnul zmáčknout. Já doufám, že jo. To bylo hrozně rychlý. Já jsem to nečekal vůbec. My jsme měli někoho v autě, tam byla nějaká ženská. To bylo hustý. Nějaká ženská seděla na zadním sedadle toho auta. Was a person. Laura, are you serious? Do you think we had a person? I don't know. I mean, it was really close, like really close, but maybe we didn't. Yeah, jak tam prší, to je hustý. What is it? Ten déšť je úplně krásný. Má rozbitý auto nebo ne? Přejel někoho? Really have this car up. Well, maybe it looks worse than it is. Moment, lidi, já se to ještě trošku zvednu. Já se ještě trošku zvednu tu hlasitost. Já bych třeba chtěl hodně slyšet, jak tam prší. Já chci hodně slyšet ten déšť. Ale já si dám 50. I should check out the damage before we try to start it up again, huh? Could you grab my the toolbox from the trunk? Yeah, okay. Zatím to vypadá dobře, zatím se mi to líbí. Takže oni se někde skoro vyborali tady. Já myslím, že jsem to zachránil, protože jsem zmáčkl tu páčku. No takhle, ovládám postavu, nice. Já ovládám Lauru. Hele, on je určitě koukal na stehna v tom autě, jde vidět, že ona má nějaký krakesy. Nemá nějaký krakesy ta holka. On je čuměl na nohy, místo aby koukal na silnici. Ale já se mu negivím, já bych dělal asi to stejný. It's not so bad. My mom's gonna kill me. On rozbil auto. Právě rozbil auto. To je pěkný, hele, že to je super, že můžu ovládat aspoň ty postavy. Vypadá to hezky, lidi. Bohužel mám trošku nízké FPSka. Mám asi kolem 30 FPSek. A já si myslím, že tohle je zrovna hra, kde jakoby nebudeme střílet ani dělat žádné akční věci. Kromě toho, že občas zmáčnu tlačítko, takže mi to asi nebude vadit. Hlavně to vypadá úplně nádherně na mojí televizi. Vypadá to úplně krásně. Takže pardon, mám trošku nižší FPSka. Počkat, co mám dělat teďka? Mám něco přinést z auta? Nemám mi do auta? Já tak nevím, co mám dělat, počkat. Vezmi sadu nářadí, odkud to mám vzít? Jakože z auta? Já takhle. Odemčený nový tutoriál, hele, podíváme se na něj. Můžu se podívat na ten tutoriál? Důkazy, co tady ještě máme? Hele, cesty. Vodítka. Důkazy. Tady zatím nic nemám. Laura, tábor.
Taroty. Tady pak sbíráme nějaké věci. Jdeme z nářadí. Prohledat. Ona tam něco našla, nějaký dopis. Ona našla nějaký dopis v tašce. Co to je? Odmítnuto. To je nějaký odmítnuto. My ho odmítli. To vypadá nějaký odmítací dopis. Rejected. My ho odmítli někam přijmout. Nebo něco. Toho Maxe. Ale máme nářadí. A on to neřekl. A takže mají před sebou tajnosti. Laura vypadá hrozně hezky. Moment, Lig, já se jenom podívám. On tady není žádný fotomod, to je škoda, že tady není fotomod. Já bych si kluka nějakou fotku. Just picture yourself curling up in front of a big old fire pit singing campfire sing-alongs. I don't think people curl up right in front of big old fire pits. Why not? They don't want to catch on fire. Then picture yourself curling up in front of a big old fire pit. Někdo nás sleduje. To vypadá, že nás někdo sleduje. Well, anywhere's better than here. Je možný, že nás někdo sleduje. Ale za kým lidi docela zajímavý příběh. Takže nějaký páreček někam jel autem do nějakého tábora, vybourali se, rozbili auto, týpka vlastně někam nepřijali, to vypadalo jak buď na školu, nebo do nějaké instituce, nebo někam. Oni ho někam nepřijali a oni to neřekl své přítelkyni. Hlavně, že jí koukal na stehna. Je tam něco v lese? Ty lasy, WTF, tam je nějaká ženská. Já jsem tam viděl nějakou ženskou. Tam někdo běhá v lese. Where are you going? Ona, just over here? Ona tam někoho viděla. Stay there for a second, okay? I'm almost done. Zdorovik je souhlasně. Souhlasně. Max, hurry up. What's going on? I'm worried that there's somebody down there. Are you serious? Yeah, they could be hurt. Může být zraněnej. Well, I don't know. I heard something, okay? Ona tam viděla tu ženskou. Do you think we hit her? A ona mluvila o nějakém Silasovi, ta ženská. Ona řekla jméno Silasy. I just wanna check it out. Okay. All right. Just don't go too far, okay? Be careful. Yeah. Jdeme se podívat do lesa, to se mi nelíbí. Měli by se na to vysrat. Měli by se na to vysrat. Hele, jak se chytli za ruku, to je hezky. Drží. Nebo spadne. Luck with the car. Lidi, já musím být připravený mačkat tlačítka, jestli se něco posere. Musíme rychle vždycky zmáčknout tlačítko. Já musím být hrozně připravený mačkat něco zmáčknu na tom ovladači. Lidi, koukám, že ten strom je brutálně tmavý. Já doufám, že tam něco vidíte. Ale oni tady běhají v noci po lese, takže já tady toho taky moc nevidím. Jdeme to tady zkusit prohledat. Počkat, a neměl bych pomoci k tomu týpkovi. On zůstal nahoře nebo co? Kde je ten týpek? Proč nejde za ní? On tady nechá holku běhat samotnou po lese. Je střelený nebo co? Jdeme to tady prohledat. Ta hudba vypadá hodně dobře. Ona tady umře. Laura tady umře, já nechci, aby umřela. Vůbec si neznám, ale už nechci, aby umřela. Hele, tady něco je. Nějaký plakát. Objevená stopa, plakát. Můžeme se podívat na ten plakát. Plakát Harum Scarum. Toto je plakát na putovní výstavu. Vypadá, jako by to byl už nějakou dobu a zůstal zapomenutý v lese. Na okrajích jsou stopy po spáleninách. Dá se s ním něco dělat, s tím plakátem? OK, našli jsme nějaký plakát. V lese. To vypadá na nějakou věštkyni.
To vypadá jak reklama na nějakou věštkyni, že si můžete nechat vyvěštit budoucnost nebo něco. Taky ta hudba je hustá. Můžu se ještě jednou podívat na ten plakát, zobrazit text. Kupte si vstupenky. Harum Scarum. Velkolepá show, štěstí a podivíní. Tajemství a magie, unikové hry a hádánky. OK. Jdeme to tady prohledat celý. Hele, tamhle vidím auto. Hele, tady něco je. Nějaká fotka, blázen. Blázen, to je nějaká karta. To je tarotová karta, ne? Blázen, kdo to asi je? Všichni poznáme blázna, když ho vidíme, nebo ne? Nevinnost a svoboda? Nebo lehkomyslnost a riskování? Spontánnost? Činy bez rozmyslu, ale s odpovídajícími následky? Přemýšlej. Přemýšlej a nespálíš se. Takže my sbíráme tarotové karty. My budeme celou dobu sbírat tarotové karty. To je zajímavý. To je docela zajímavý popisek. Nikdy mě nenapadlo, že vlastně blázen, za blázna je označovaný někdo, kdo vlastně je spontánní a jakoby jsou mu úplně jedno ty následky toho, co vlastně on dělá. To znamená být blázen, že jsou vám jedno následky. To mě nikdy nenapadlo. Já to tady zkusím ještě projít. Počkat, tady jsem byl. Já to musím všechno prohledávat, jdeme teda zpátky. Nechápu, že on tady nechá tu holku běhat samotnou. Po lese. Já si myslím, že ona tady umře, ta holka. Hnedka na začátku. Jak si svítí tím mobilem. Hledem. Já se podívám, kam to vede. Co je tady? Nějaká lavička. Hle, tady je nějaká lavička. Co to tady je? Nějaký kufr? Co tady dělá v lese? Jsem našel v lese kufr. Tam jsou svěrací kazajky. Kufr mistra úniku. Kufr mistra úniku. Kufr plný podivných zařízení. Snad od nějakého eskamotéra. Pozůstatek po putovní show, která musela projít touto oblastí. To vypadá jak to. Tam jsou normálně svěrací kazajky a pouta nějaký. Proč to tady je jako v lese? OK. To se mi vůbec nelíbí. Laura vypadá ale hezké. Tak jdeme asi tamhle, to vypadá jako jediná cesta. Počkat, tady je nějaká křižovatka. Je to vede na křižovatku. Hele, žovonotek může ovlivnit to, kam půjdu, jestli umře nebo neumře. Podle mě to, jak se rozhodujete, může ovlivnit, co se stane s těma postavama. Co to tady sakra je? Co to tady je? To vypadá jak nějaký bunkr nebo něco. Objevená stopa, rozbitá klec. Rozbitá klec. Toto schátralou klec časem pohlkila les. Vypadá to, jako by se tu uhnízdilo nějaké zvíře. Nějakou klec jsme tam našli. Silas, psí kluk. Ta ženská taky mluvila o nějakém Silasovi. Yikes. Tam něco bylo zavřený v té kleci. Nějaký mutant. On tam byl někdo zavřený. Hele, to mi trošku připomíná takový ten cirkus, jak vždycky bývají různé takové ty atrakce, že ukazují různé mutanty a tak. A různé zrůdy. Tady je napsaný Silas, psí kluk. Že by tady byl někdo, kdo vypadal jak pes a napůl člověk. Potom je výstava představení s psím klukem.
Jdeme pryč? Já se bojím, že ona tady umře. A nechá po toho týpka, že ji nechá samotnou běhat po lese. OK, jdeme dál. A do prdele, nějaká ženská. Tady byla nějaká ženská, tady chodí po lese. Jdeme se podívat tamhle. What the f? Proč nejde pryč? Proč nejde zpátky do auta? Ale myslíte, že můžu jít zpátky? Ale kdybych to byl já, a někdo na mě mluvil v lese, tak uteču zpátky do auta. Je střelená a tady běhá po lese, takhle. Ona tady umře. Ona tady umře. Buď připravený mačka tlačítka. Tady se něco stane. Nebo ne? Vypadá, že je vyděšená. Shit. Pro někdo pošeptal do ucha. Dolu. Dobré. Nahoru. What's going on? What's going on? There's something out there. Like, there was noises all around me. Honey, honey, take a breath. It's okay. It's the woods. There's a lot of stuff out there. There's animals. It's easy to freak yourself out. No. Can we just leave, please? Yeah. Let's go. Okay. Doufám, že to spravil to auto. Jedeme odsud do hajzlu. A do prdele. Co bude, že se něco stane? Ještě. Max, come on! Here we go. We're getting out of here. A do prdele. To auto nepojede. On se zasekl. On se zasekl v bahně. Vypadá, že jim ten stáž nějak neklape. Vypadá, že jim to neklape. To bude rozchod. Nebo někdo umře. A kurva. Kdo to je? Tohle je lidi nějaký známý herec. Tenhle je policajt, nebo chlápek. On vypadá policajt. To je podle mě nějaký známý herec. On je udělaný podle nějakého herce známého. A nebo možná všichni jsou udělaní podle nějakých známých herců. Já ani nevím. Roll it down. Hi, officer. How are you doing this evening? Are either of you injured? Really, we're fine. We're just a little shaken up. Ten je hrozně drsný, ten policajt. Co tady dělá v lese? Mimo silnici. Co to dělá? On jim kouká do auta. Já mám se odemčený. Tutoriál, zvolená cesta. Můžu se podívat na tutoriál? Zvolená cesta. Hackett's quarry is full of twists and turns, unknown paths and unexplored wonders. With each step taken, you tread a path of your own, matched with its very own consequences. There will be moments throughout your stay that show you that the choices you've made, the path you've chosen, could have gone another way. At Hackett's quarry,
There's no such thing as the wrong way. But be warned, some paths are more dangerous than others. Okay, to jsou hrozně hustý tutoriály. Ale můžu se podívat ještě na ten tutoriál přerušení. Co to znamená přerušení? At certain times throughout the night, opportunities will present themselves, giving you the chance to take matters into your own hands. It is worth noting that they are only suggestions. You don't have to act upon them. In fact, sometimes it's better not to. Okay, takže já občas můžu udělat něco a zároveň nemusím. Já se můžu rozhodovat. Já se můžu rozhodnout, jestli chci něco udělat. A nebo to neudělám. Jo, to se mi ukázalo, když vlastně jsem bral to nářadí z toho kufříku. Já jsem měl asi možnost to nářadí prostě nevytáhnout z toho kufru. Upřímně, něco na nás vyskočilo. Řeknu pravdu. Something jumped out right in front of the car and we didn't want to hit it, so we swerved and now here we are. Řekl jsem pravdu, OK. Something jumped out. Ten je divný, ten týpek. Ten je hrozně divný. Se můžu rozhodnout. Neupřímně, asi zvíře, upřímně byla tma. Já budu říkat jenom pravdu. I'm sorry, it was so dark and it happened so fast. Lhát se nemá, děti, lhát se nemá. They. Ma'am, did you hit someone? No, God no, of course not. You know, I mean, I don't think so. I don't. Ta nevypadá moc přesvědčivě. Sir. Cesta vybrána, vybral jsem cestu. Keep the car running. Policista vypadá znepokojeně. A do prdele. Is this kind of like the all-time scariest kind? I don't know. This is my first cop. Policista vypadá znepokojeně. OK, protože jsem řekl pravdu. Já jsem měl hál policajtovi. Co bude dělat? On nás vytáhne. Vypadá, že nás vytáhne z toho bláta. To vypadá, on nás teda vytáhl na silnici, OK. Ten vypadá hrozně přísně. WTF? Just what in the hell you are doing all the way out here this late at night. Jedeme do tábora. Řekni pravdu, prej prohlídka památek, lul. Já řeknu pravdu, jedeme do tábora. We're heading up to Hackett's Quarry summer camp. We're new counselors. You're one night early. No, we know. But we figured we'd get in early and scope it out, you know? I mean, they know we're coming. We called ahead. Lul. To be honest, sir, when I was coming, I was navigation skills and got us completely lost. WTF, proč ten policajt od krve? On má nějaký zakrvácený krk. Vidíte to? Já nevím, jestli to vidíte. On má nějaký červený krk. Proč má ten krk od krve? U nás se blbě oholil. I think we're just gonna stick to the plan, sir. I mean, Mr. Hackett knows we're coming and we called ahead. No, ma'am, you're gonna head to the Harbinger Motel. Do you understand? Máme do hotelu, OK. OK. On teda chce, aby jsme jeli do hotelu. On chce, aby jsme jeli do hotelu a já se musím rozhodnout. Buď do hotelu, anebo ne. Ale chce po nás, aby jsme šli do hotelu, tak asi půjdeme. Ale možná tam chcípneme. Možná chcípneme v hotelu. On se nás snaží někam nalákat. Ten policajt je hrozně divný. Já jsem to neskych? Ne, dobrý. Já myslel, že tam je časový limit. To vypadá, že není. Ale já si myslím, že on nás chce nalákat někam a možná tam chcípneme. Ale asi je to dost blbý odmítat policajta, co má u sebe zbraň. Tak budem souhlasit. OK. Fine. Yeah. We'll head to the motel. Understood. There's just one small problem. I forgot to spring for the middle of nowhere coverage plan on my phone. What he means is we're lost. Completely.
Jsme ztraceni. All right, ma'am. Step out of the vehicle. Vystupte z vozidla, WTF? I just want to show you how to get to the motel on your map there. Okay. Okay. Son, remain in the vehicle. Ten je nějaký divný ten týpek, WTF? Ten policajt se chová divně. Okay. Ten je divný. Jak chtěl vystoupit i ten kluk a ten už šel po zbraní skoro. On je hodně divný. Okay. So, we... Co to sakra dělá? On si oblízl tušku a koukal na ní. Harbinger Motel is here. Right, okay, and where was Hackett's quarry again? Well, I'm sure the fine folks. Jak nám to nechtěl označit? Jak nám nechce označit ten tábor? Jak nám to neoznačil? Aby jsme tam nemohli odjet. Takže víme jenom, kde je hotel. Ten je divnej. Ten nejdivnější policajt, kterýho jsem taky viděl ve videohře. WTF? Harbinger Motel. Stay on the road. Wait, but what if there's someone out there? Yeah, I'll have a look. Good night. Okay, to bylo hodně cool. A hodně creepy. Ten je divný, ten Polda. Ten Polda je hrozně divný. Z toho jde vyloženě úplně strach, když ho vidím. Jak se hrozně tváří úplně, jak nějaký vrah. Why is this guy just sitting there? Otráveně, díky za tvou pomoc, úlevně, ten chlap byl divný. Myslíte, že tady tohle rozhodnutí taky má vliv na něco? Ten chlap byl divný. That guy was giving me major weirdo vibes. The dude needed like at least a dozen showers. Oh my god, I know. What was up with the thing? Did you see that? Was it blood? Oni to taky viděli, tu krev. Oni taky viděli, že má zakrvácený krk. Běžte do hotelu. Jestli tam vůbec nějaké je. All right, let's get back on the road. Yes. I think I've had enough woodland encounters for one night. Thank you very much. Agreed. So where's this motel? Okay, so we're here. Mm-hmm. And the motel is here. Okay. But we're going here. What's there? Hackett's quarry. How'd you do that? Takže ona nechce jet? I don't know, kind of tricked him into showing. Very slick. Are you sure? Jo vlastně, ona se ho na to zeptala a on to chtěl označit. Takže on tou tuškou se přiblížil k té mapě a pak to neoznačil a dal tu tušku pryč. Takže teoreticky ona vlastně možná ví, kudy se má dostat do toho tábora. Moment, a tady máme se odemčený. Cesty. Nad zákonem. Živého mě nedostanete. Výstřel do tmy by se kým mohl vymskýt. Je jen na tobě, jestli na konci dlouhé ruky zákona bude zbraň nebo olivová ratolest. Jo, já jsem si vlastně vybral. Laura policistovi upřímně vyléčila nehodu na silnici. Jo, já jsem si vybral rozhodnutí. A tohle rozhodnutí bude ovlivňovat celý zbytek příběhu. You shouldn't just get to the motel and just listen to this guy's advice. Honey, you really want to listen to the advice of some creep-ass cop who told us in the middle of the creep-ass woods to go to some creep-ass hotel? No, that sounds terrible. Let's hit the road, shall we? That's what I thought. Ma'am. Okay. Oh my god, if he called me ma'am one more time, I was gonna shove that badge up his dick. Seriously, do I look like a ma'am to you? I got like 20 years before I'm a ma'am. Mm-hmm. What? 20's debatable. Easy. I mean, I'm kind of into ma'ams. Okay, we're done here. Ten týpek se mi moc nelíbí. Mně přijde, že se k sobě nehodějou. Mně přijde, že ta holka má úplně jinou povahu než ten týpek, s kterým tam jede v tom autě.
letní tábor Hackett Quarry. Takže oni tam dojeli. Oni tam dojeli do toho tábora. Did you actually even talk to Mr. Hackett or did you just leave a message? Well, what's the difference? This is the difference. Takže on tady nikdo není v táboře. My jsme přijeli a je to tam úplně mrtvý. I guess he doesn't check his voicemail. How was I supposed to know that? I mean, clearly there's somebody here. Ale je tam auto. It's just an abandoned car and this is a complete waste. Zůstalo tam auto. I'll beat the car. Max, come on. Max, don't be a dick. I'm sorry. On se fakt chová nějak divně, ten týpek. Co s ním je? Proč je ten týpek takový divnej? Legi, takže dostali jsme se do toho tábora. Jsme tady v táboře. Mám to tady prohledávat. Počkat, zkusíme ještě zaklepat na dveře nebo něco. Is anybody home? Nikdo se neozývá. Klika nereaguje. OK. Ona říkala, že oni byli domluveni nějak. Ona někomu psala nebo volala. A oni byli domluveni, že přijedou o jeden den dřív, aby si to tady mohli prohlídnout. Ale on tady nikdo není, očividně. Mně se zdá ale, že něco slyším. Mně se zdá, že slyším nějaký hluk, ale já se podívám tam na tu stranu. Můžeme se podívat přes okno? Asi nemůžeme. To vypadá, že je to úplně někde v lese, v nějaký pustině tady. No je to úplně v lese, ten tábor. Což asi dává smysl, tábory bývají v lese. Já nechápu toho týpka, co furt dělá. On tu holku tady všude nechá běhat po lese. A prostě si jde sednout do auta. Co to má jako být? Oni jsou úhlavní nepřátelé, nebo partneři, nebo spolu chodijou. On je tady nechá běhat samotnou a sedl si do auta, WTF. A co tam jako dělá v tom autě? Maský tam karty, nebo... Nebo masturbuje, nebo co tam dělá? Hele, zkusíme posvíkit do toho. Hele, já můžu posvíkit do toho baráku, uka. Počkej. Ahoj, sociální nulo. Hele, já tam vidím nějaký hrnek. Tam je nějaký hrnek. V tom, přes to okýnko. Laura, there's no one here, come on. Just give me one more minute, okay? To, že on si sedí v autě a ještě mě bude buzerovat, OK. Ale já tam nikoho nevidím. Můžu tady něco dělat? Třeba zaklepat na okno? Ale já vidím, jak tam je, tam prostě nikdo není. Tam je nějaká knížka na stole. To je zajímavé, jak tam můžu svítit přes to okno. Já tam fakt nic nevidím. Což je možná ale dobře, já bych tam nechtěl vidět něco. Kdybych tam něco viděl, tak se poseru. Já mám pocit, že slyším ale hudbu. A ono to jde možná ale z auta. Já slyším nějakou hudbu. Jdeme teda zpátky k autu. A co jako budeme dělat, když tady nikdo není teda? Ale možná můžeme jít tamhle dolů. Tady něco je, ale tady něco je. Nějaká mapa. Bad Boathouse. Nějaká loginice. Nějaký park. Co tě nezabije, to tě posílí. To určitě. What doesn't kill you will make you stronger. Zobrazit text.
Mapa letního tábora Hackett's Quarry. Taky nezabije, taky posílí. OK. Ale jdeme se zkusit podívat dolů ještě. Tak tady chodí s tím mobilem, to je cool. Ten blbeček tam fakt poslouchá něco v autě. On si tam pustil rádio. Já se s ním rozejdu, já ho nechci. Jdeme se podívat, co je tady. Tamhle jsou nějaký dveře. Ale to vypadá jak dveře do sklepa. To je určitě dobrý nápad, zkusit si tam jít podívat. Dveře do sklepa. To je blbost, tam by nikdo v životě nešel. Uprostřed lesa. Tak jenom tam nakoukneme. Tam někdo je. Něco se tam hejbe. Hey. Hey, are you okay? Vypadalo, že tam byl někdo nahatej. Někdo se tam krčil, jsem tam viděl nějaký pohyb. Tam je někdo zavřený ve sklepě. Some tools so we can break the law. Hey, I'm back. We're gonna get you out of there. Ona je střelená, ta holka. Wait, what are these? I don't know, you just said tools. Proč se takhle riskovat kvůli nějakému divnému pohybu ve sklepě? Co když tam je nějaký vlk nebo někdo? Nebo medvěd? I'm looking, I am. Ale už to odešlo, už to tam není. Ono se to pohnulo. There was definitely someone there. Okay, so... Vzít klíče. What the fuck? Co to je za rozhodnutí? Já bych vzal kladivo a toho typka bych s ním praškil po hlavě. Co mi to kladivo dál? Ale čím by se mohli dát rozbit to? Zámek, určitě kladivem. Čemu mi bude klíč? Já vezmu kladivo. Já to sem. Jo, vlastně, ono to bude hlasitý kladivem asi. Bude mi dělat randál. Ale já myslím, že rozbíjet klíčem zámek je blbost. Uděláme randál, zkusíme to. Škoda, že tady není možnost prostě neotevírat ten sklep. Já bych ho neotevřel. To je blbost takhle tady otevírat sklep, který nám ani nepatří. I kdyby tam bylo nasráno, tak bych to neotevíral. Tady není taková možnost. Mám si ten klíč? Ale já vezmu klíč teda. Já to zkusím. Mě zajímá, co se stane. Klíčem to bude hlasitý, ale myslím si, že klíčem... To půjde mnohem hůř rozvlákat. Ale já vezmu kladivo, kašlem na to. Rozbij to, když teda chceš. A je to rozbitý. Najednou jich chce pomoct. WTF? Tak jsem si uvědomil, že ten týpek ani tím kladivem nemlátil do toho. On to všechno nechává na ty holce. Co to má být? Možná je to feministka, ta holka. Možná ráda dělá všechno sama. Jdeme se podívat dolů. You've seen the Evil Dead, right? Jdeme se podívat do sklepa. Are you hurt? Do you exist? Hey, be careful. Takže ta grafika vypadá úplně nádherně. To vypadá hrozně pěkně. Jdeme to teda prohledat.
Co to bylo? Tam něco spadlo. Tam spadl nějaký náramek. Taky starý lucerny tady. Zrcadlo rozbitý. Já to tady zkusím prohledat celý. Jestli tady není něco schovaný. Ale tamhle prostě něco spadlo. Nějaký náramek tady, co to je? Tam je napsané IN. Objevená krvavý obojek, objevená stopa. Tento zakrvácený obojek vypadá jako pro psa příliš velký. Jaký pes by se vůbec mohl jmenovat Ian? To podle mě byl ten. To byla ta zrůda. Nebo ten člověk, co byl v té kleci, tam, co jsme ji našli v lese. Krvavý obojek. Nějaký člověk ho nosil, ten obojek asi. Co to tady sakra je? Nějaký mrtvý zvíře? Max? Tam jsou nějaký kosky. Ten týpek šel zase do auta, ne? Poslouchat hudbu. On tady není, je střelený, kde je? Já ho zabiju, toho chlápka. On prostě vždycky zmizne. On zmizne, ten týpek. A nechá ji tady běhat samotnou. Ale tady je něco mrtvýho a úplně sežranýho na kost. Jdeme se podívat, co tady je. Hun, maybe it was a possum or something. No, there was someone here, I swear. Hey, it's been kind of a night, you know? Let's just get to the motel. We can come back here first thing in the morning. We can check everything out, but I mean, you must be exhausted. On bude mrtvej. On umře. On umře. I think our imagination. On umře. Já jsem to čekal. Max. Já jsem to čekal. Na něj něco skočilo. Max. Já jsem to čekal. On je zraněný, zakrvácený. Ten bude mrtvej. Max. Ten už je odepsaný. Není to nějaký vlkodlak, ten Ian, co byl v té kleci? Krvácí, ten už je mrtvej. Pomoz Maxovi, opus Maxe. Já ho tam nechám, ten už je odepsaný. Opus kid Maxe. Drhej, drhej. Cesta byla vybrána. Já jsem ho tam nechal. Proč bychom měli umřít oba dva? Umře jenom jeden. What the f? On je někdo dal injekci. To je ten policajt, on je uspal. On je dal injekci. Hovno. What the f? Ten policajt je... Does this look like the goddamn Harbinger Motel to you? Omega. Oh my god, tak to je hustý. On ji píchl nějakou stříkačku a zastřelil toho chlápka nebo toho vlka. A co to bylo za zvíře? Já vůbec nevím, co tam bylo za zvíře. Jaká dobrá písnička. Tak to bylo hustý, lidi. A já to tady nechápu, oni umřeli oba nebo jenom jeden? Mně se zdálo, že on zabil i tu holku. On něco píchnul. Mohla to být uspávačka, ale spíš si myslím, že ji možná zabil. Tak to je hodně dobrý úvod. To je hodně dobrý úvod, ligy. Hekvary. To bylo hodně dobrý. Takže oni mi umřeli oba. OK. Oni umřeli oba. To by mě zajímalo, co by se stalo, kdybych se mu snažil pomoct. On by nás možná zastřelil oba stejně.
Dobře, kde jsme teďka? Ale to je ta, to je ta vědkyně. To je ta jasnovidka. Ona mluví ke mně, ne? Ona mluví ke mně. So I do hope our time together proves enlightening. There's no need to worry. I'm here to help you. Think of me as your guide into the unknown. It's exciting, yes, and terrifying. But if you're brave enough, if you let me help you, I can help you. We can help each other. Tarotová karta, blázen. This is the card you found. Teda fool, hlupák. The fool. I wonder who this is. We all know a fool when we see one, don't we? Innocence and freedom. All recklessness and risk-taking. Spontaneity. Actions without thought, but the consequences to match. Think. Think and don't get burnt. I can show you more if you'd like me to. Jít dál, vědět více? Zeptáme se i navíc. Co znamená vědět více? This is what might come to pass. A possible future. A path yet unchosen. Look here. Ona mi ukazuje budoucnost, co se stane, nebo se může stát. A já to budu moci ovlivnit. Secrets and lies. Paths to uncover, on which I can shed light, if you let me. Help me help you. And remember, co tě nezabije, to tě posílí. What doesn't kill you will make you stronger. Okay. Takže další nějaká kapitola. To vypadalo na nějaký dva týpky a viděl jsem nějakou budoucnost, že jim bude hořet auto nebo co. A oni pojedou taky do toho tábora. Kapitola první. Hackett Skvary navždy. Hrozně dobrá hudba. Letní kamp 1953. Hackett Skvary. To je prostě nějaký tábor. Jo, to je ono. Vstup do letního tábora. Jestli to chápu dobře, tak my budeme skákat různě v čase a uvidíme různé jakoby časy, co se týče toho tábora. My uvidíme v různých časech, co se vlastně stalo u toho tábora, nebo před tím táborem, nebo v okolí toho tábora. Teďka jsme vlastně viděli s tím párečkem, to podle mě byla nějaká budoucnost. Nebo nějaký čas, který byl nám nejblíž. A viděli jsme, že tam vlastně umřeli a že ten tábor byl úplně opuštěný. A teďka musíme zjistit, co se vlastně stane tady. Tohle vypadá podle mě jako minulost. Že se to odehrává v minulosti toho tábora. Ta hezká tahle holka, ta se mi líbí. Ta nesmí umřít. Víte, kolik srdcí jsou zbroken na last day of summer camp? It's like a romance apocalypse. Cynicky, hloubavě. Já jsem hloubavej. I mean, you never know. The universe has a kind of way of working these things out. The universe? Yeah, like the cosmic space gods. Space gods. You heard me? Okay, spell it. It's nothing to spell. You know, we're cool. Oh, so cool. We are super cool. So she dumped her ass, huh?
Kdo jsou tyhle dva? Vůbec nevím, kdo to je. Quit. Hi, Emma. Hey. A ta se jmenuje Emma. Emma bude moje oblíbená postava. You've heard of spatial awareness before, right? Spatial awareness is for nerds. Beat a lamb and grab the last couple of bags, will you? Yes, boss. Say hi to Emma for me. You're a bad person. Yes, I am. Okay. Co máme udělat? Vezmi zbývající tašky z chatky. To vypadá, že my odcházíme z toho tábora teďka. Vypadá, že my odcházíme z tábora. Co je to tady? Můžu si s ní pokecat? Jake, bags, focus. Mám si tašky, ok. My jsme tady vlastně před kým byli v noci. Před kým jsme tady byli v noci. Co je to tady? Ale já jsem něco našel na zemi. Oh, hey, this is Emma's. Cesta byla vybrána. Já jsem něco našel, Emma tam něco upustila, ok. Já jsem našel nějaký náramek. Zbalíme Emu. Já to tady proběhnu, já chci vědět, co tady je. Tamhle je nějaká značka. Oznámení o lovu, stopa. Oznámení, že místní populace jelenů se v posledních letech snížila. Lovecká sezóna byla pozastavena do doby, než se stavy začnou opět zvyšovat. OK, to vypadá, že umírají jeleni. To jsem z toho jelen. Agentura pro životní prostředí Nordkill. Lov jelenů je v letošním roce zrušen z důvodu zvýšeného úhynu jelenů. Možná by je mohli přestat lovit. Ale tady něco je, to je ta mapa. Tady jsme tady byli vlastně v noci před kým. What doesn't kill you will make you stronger. Not in the mood sign. Ale já mám pocit, že ta holka u toho auta je jeho sestra. Mně se zdálo, že se chovali k sobě trošku jak sourozenci. Ale mám se podívat do toho sklepa. Mám jít za Emou. Já mám jít pro kufry, mám jít teďka pro kufry. Já se tady jenom podívám, jestli tady něco není. Tady je nějaký týpek, kdo to je? Tady někdo sedí. Kdo ty seš? Hey, what do you listen to? Get to know? Neposlouchá nějaký zprávy nebo co? To by mě také zajímalo, jestli jsem fakt v minulosti nebo v budoucnosti. Co když tam jsou ty mrtvoly teďka v tom sklepě zavřený? Těch dvou, co je tam ten policajt nechal? Ale jdeme teda asi nahoru, tenhle týpek mi nic nepoví. Nebo já se s ním můžu promluvit ještě jednou. Hello. To nepadá, že úplně mimo. Ta grafika vypadá krásně. To vypadá úplně jak nějaký krásný tábor, koukejte to světlo. Vypadá hezky. To je určitě pěkný tábor, jak tady krásně svítí. Víte, co mi trošku štve? Takový ten filmový... proč tady je to filmový zúžení takový? Já se lidi podívám, jestli to jde vypnout. Zobrazení. Dá se to někde vypnout? Kamera. Usnadnění. Přetáčení smrky. Tady nic není.
Mně se nelíbí takový to filmový to, ty prsky ty pruhy dole, ale tak ono to má mít takový filmový efekt. Jdeme nahoru teda pro kufry, tady někde musí být kufry a potkáme Emu. Emma vypadala, že hezká. Já mám rád, že Emma hezká. Jesus Christ. Zamčeno. Hi. Ahoj. Are you guys gonna help with the bags or what? Oh, you know, I was actually just working on fixing the door. It's Dylan, come it's on. Broken. Dylan, dveře jsou rozbité. I gotta get the last bags What's in there. Come wrong on. With this thing? It's just Dylan, frozen. Please. Lul, tak ho odpálkoval. Tak ho odpálkoval týpek. A nechal, proč takovýhle velký týpek potřebuje pomoc s kuframa. To nedokáže vzít kufry do ruky a odníst. Je tady něco, já se jenom lidi podívám, jestli tady něco je. Ale tamhle je nějaký další barák. Vypadá, že to patří k tomu kempu. A to je pěkně velká budova, ten dvoupatrový. Počkat, tady je nějaká značka. Letní kemp, letní tábor. Letní tábor Hackett Square byl založen již v roce 1953 a funguje dodnes. Téměř 70 let poté. Aha. Hele, tak to není možná ani v minulosti. My jsme teďka v roce 2023 teda. To vypadá, že to není v minulosti. Tak je možný, že oni ty mrtvoly jsou tam tak ve sklepě zavřený. Já jsem myslel, že jsme trošku v minulosti. Vůbec nevím, jak to tady funguje časově. Koukejte tamhle na tu vodu, jaký jezero velký. Man. Would want to leave a place like this. It's like a goddamn Bob Ross. Kdo by chtěl opustit takové místo, já? Koukejte na tu vodu. Jaký obrovský jezero. Kde mám ty kufry? Jo, počkat, oni se zavřeli a nechali ty kufry uvnitř, puste mě. Já tam lezu oknem, aha. Oni mi tam nechcou pustit. Ty typci dva si to tam rozdávají zrovna asi. Skill. Shit, já jsem nechtěl jít zpátky, já jsem chtěl vidět, jestli zavře to okno. Běž zpátky. Já jsem chtěl zavřít okno. A on to prolezl. Jdeme najít kufry. Hele, knihovna. Ech, horror. I hate horror. Nesnáší horory, to má blbý, v jednom hraje. Krvavý zámek. Jatka při východu slunce. Jose Rodriguez. Taky zatím to vypadá dobře, má to takový pomalý rozjezd, dozvídáme se tady něco o těch lidech. Vůbec nevím, co je to za týpky, prostě nějací lidi, co jezdí na tábor. Počkat. Proč kouká pořád nahoru? Já ho vidím, jak kouká do stropu. Kde mám ty kufry? Co máme tamhle to, proč je tam zabarikádovaný to druhý patro? Já to tady projdu. Je tady něco. Aspoň jsme se konečně dostali dovnitř. Ale tam se nějaký týpek na schodech. Taky jídelní stolky tady. Dá se tady vůbec běhat? Přijde, že nemůžu běhat. Tak mačkám, co chci. Tamhle jsou hlavní dveře. Já se jdu podívat k hlavním dveřím tady. Můžeme je otevřít. Jo, oni to zablokovali na západku.
Jo, a jsem venku, ok. Ale kde mám ty kufry? Zpátky. Můžu jít zpátky. Co jsem to našel? Co to bylo? Hele, karta. Temperance, střídmost. Našel jsem další tarotovou kartu. Střídmost. Být vyrovnaný. Konzumovat s mírou. Nebo si dopřávat nadbytek. Střídmost. Ber nebo nech být. Ale pamatuj, že s umírněností někdy přichází odložené uspokojení. Uspokojení. To je zajímavé, ty tarotové karty. Oni všechny ty karty mají nějaký takový příběh. Já vím, že tam jsou ty nápisy na těch kartách. Ona každá ta tarotová karta něco znamená. Nebo má nějaký význam. Co je tady? Nějaký dveře? Co tam je? To je nějaký pokoj? Kam to kouká? To je nějaký sklagiške, to vypadá jako nějaká lednička. Jo, to je nějaký, to je na umísťování těch potravin. To vypadá jako nějaký mražák. Kde mám ty kufry? Ta hra mi vůbec neřekne, kde mám kufry. Hele, tady máme, aha, u toho sklagiške. Počkat, já se tady ještě porozhlídnu. Já se chci podívat, jestli tady něco je. To je docela pěkný hotel. Nechápu trošku ty zabarikádované schody tady. Koukejte, tady je hromada židliček. To jsou úplně stoly. Teda schody. Zasypaný. Ale já se ještě porozvinu tady. Já si zkusím promluvit s támhlekým týpkem, než vezmu ty kufry. Tady je nějaký chlápek na schodech. Kdo ty seš? Tebe neznám. Okay, really, dude? Locking me out? Okay, in my defense, A, it was Dylan's idea, and two, bylo to vtipné. Was really funny. Oh, yeah, right. Is that? A right? Se nesmál. I don't write the rules, man. Okay, whatever. Look, are you gonna help me with the bags or what? Nah, I gotta stay here and wait for Mr. H to return our cell phone. Sorry. Jesus Christ. Okay, and why are the stairs blocked? Well, apparently it's to keep raccoons and other pesky varmints from ransacking the place. Mr. H's words, not mine. Oh! Boring! Ok, takže nějaký majitel toho tábora tady vymýšlí nějaký kraviny. Co je tamhle? On jde za Emou, ne? Is that you, Dylan? Ne, nějaký Dylan. I can only deal with one shit at a time, Jacob. Heh, on je na záchodě. On řekl, dokážu se vypořádat jen s jedním hovnem zároveň. WTF? To bylo vtipný docela. On řekl o něm, že je hovno. A teďka má plný ruce druhý hovna. To vypadá, oni vypadají všichni jak takový trošku. Přijde mi, že se chovají trošku jak puberťáci, ale vypadá je tak na 25, někteří. Ale já jdu teda počkat, já jdu pro tento. Vůbec nevím teda, kde je Emma, já jsem jí chtěl dát ten náramek. Ona by mi za to dala určitě nějakou odměnu. Já jdu pro ten kufr a jdeme to odníst do auta teda asi. Hele, a tady ještě nějaký krb. This place needs a serious overhaul. Oh. Jesus. Ten má pro strach uděláno. Vyhaslej krb. Jdeme proto. Vezmeme zavazadla a pádíme odsud. Vem ty kufry. On to zvládl. On vzal do každý jeden. To je frajer. All right, got the bags. Great, all by yourself, huh? Yep. Guess you're gonna have to get used to that. Oh my God, you are so mean. At least I'm honest. Oh, okay, here we go.
Okay, you're not telling me the whole truth about you and Emma, are you, son? Defenzivně, hravě. Já jsem rád hravej. Ona se zeptala, jestli on říká pravdu o Emě a o něm. On má nějaký vztah tajný s Emou. Oh, okay, so now I'm the one who's not telling the whole story, huh? Oh, well, this is the bait I just gotta take, Jake. Oh. Oh, sorry, I just got so distracted about that rhyme, I forgot what we were... Oh, no. You were telling me how you totally have a thing for Ryan. Wait, are we talking about Ryan, the sailing instructor with the sexy brooding loner thing that totally doesn't do anything for me at all? Roškácké. Ah, sexy, huh? Hottest at camp, by far. Okay, sure. Look, it was all settled by the girls in bunk 7, like, second day of camp. It goes Ryan, me, of course, then Dylan, Emma, Abby. Okay. Nick, and then Mr. H, and... Okay, are you almost finished, please? Yep, that's it. That's everyone. So she really just dumped her ass, huh? Okay. Her whole thing. Is like, how are we gonna make this work? Different schools, blah, blah, blah. My whole thing is like, you know, maybe long distance, blah, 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 blah. And she was just what like, the fuck? Jacob. She gave you the look, huh? Yeah, do not pass go. Man, she just got you wrapped all the way around that dainty little finger of hers. How does she do it? Omotala si ho, Emma si ho omotala kolem jejího malého prstu. Já chci vědět, jak je hodně malý. Hrgině. No, but I mean, seriously, come on, she's right. It's just like a stupid summer fling. What else did I think was going to happen? Let's see. To vypadá, že moc flirtoval s Emmou na táboře. Love, stability, engagement, marriage, house, kid, affair, kid, divorce, loneliness, child support, visitation lawsuit, surprise reconciliation, emptiness, retirement, grandkid, a nursing home, and finally, dying in each other's arms. Hodně negativní. Buried in each other's arms like those 1,000-year-old skeletons they dug up in Rome or something. That kind in the ballpark? Oh, shit, I'm sorry. That was Ryan and me. Let me see. Ah, here it is. Morris just says roadhead. Oh, actually, that's just a generic all-men list. Well, it seems legit. Okay, so are we sure that this old rust bucket's roadworthy? We'll take a look. It better be. One more night in the great outdoors might actually kill me. Hey, what doesn't kill you will make you stronger. Takže jedeme. Jedeme pryč z tábora. You're still pretty pathetic. Hey, shut up. A potkáme určitě divného policajta. Počkej, neposer to. Okay, já jsem viděl, že to bude hořet to auto. Total hypothetical, but if I was like a huge asshole and I wanted to break down the van so we'd have to spend another night here, what exactly would I need to do? Well, you'd probably break the fuel line or, I don't know, rip out the rotor arm. And yes, that would make you a total asshole. Okay, and what does a rotor arm look like again? It's like an arm that's all rotary. You know, it's under the little black dome with the leads poking out. Jake, you do realize that even if we somehow did get stuck out here, one more night with Emma wouldn't make a difference. Trust me, chick's made up her mind. Yeah. Sure. On chce sabotovat auto, proto aby tam mohl o jeden den navíc zůstat s Emou. Co to je za blbost? Jenom kvůli tomu, aby si to s ním mohl rozdat, tak tam chce zůstat o jeden den navíc a sabotovat auto tady. Ale to vypadá, že já se stejně nemůžu rozhodnout. Já to musím asi sabotovat, já tady mám jen dvě možnosti. Přerušit palivové vedení, vzít palec rozdělovače. Ale když přeruším palivové vedení, tak tady vyteče benzín, ne? A bude to tady hořet. Já jsem taky viděl vlastně, na začátku, jak taková ta věštkyně ukazovala tu budoucnost, já jsem viděl, jak tam hořel nějaký motor, tam hořelo nějaký auto. Já to možná tady zapálím. Hele, já nevím, zkusíme vzít palec rozdělovače.
To je ale pěkně střelený. Je tady chce být o jeden den navíc, jenom kvůli tomu, aby si to rozdal s nějakou holkou. Cesta byla vybrána. On se tam má fakt něco vytáhl. On to fakt sabotoval, to auto. Nevybouráme se. Why did they look like? My se vybouráme možná. Jacob. What? No, dude, please. Along. Oh, dick. Já ho chytnu. Já jsem ho chytl. Boom. Oh. Mám ho. There it is. Oh, man, good. To je debil. To je debil, jak tancuje. To je hodně uchylný. To je hodně uchylný. Oh, thank God. Co to sakra bylo? No technology thing, but take me back, world. You would have thought Mr. H could have like charged up our phones like a little bit. Nothing's ever your fault, is it? You know, you should really just save it for emergencies only. Unless, of course, is being dumped an emergency? Oh, Ben. Jsi pohou, blbečku. Okay, well, at least I had a relationship this summer. Ooh, damn, now we burned. Yeah, well, maybe not everyone is looking for a hookup. Okay, okay, let's all put our little dicks away and get this show on the road, huh? Where's everybody else? Why would I know that? Mm-hmm, sometimes you know stuff I don't. Look, I don't even know how to respond to that. You say, Nick, you're way smarter than me, and you're a super hot stud who gets any chick he wants. Okay, yeah, keep dreaming, Junior. To je šílené, jak jsou všichni nadržení tam. Mi přijde, že všichni chlapi jsou tam nadržení. Nebo to jenom já jsem divnej? Že nejsem? Hele, tahle vypadá roztomila, kdo to je? Vypadá, že bude nějaká hodná, hezká holka. S kterou půjdu na kafe v mém snu a má červený vlasy. Kým jsem je koupila teďka? Má potetovanou ruku kikičkama. Kde to je? Party bear. Status report. We hele, are Emma. Officially empty nesters. High five up top. Oh boy. You're about to get your phone back, aren't you? Let's go collect our bags and away from this mosquito-infested backwoods dump. Door's locked, bags inside. Fuck. Tak budu hrát za Emu. Yep. Well, it's obvious what we have to do here. Find someone with a key? Shape our destiny. Then by shape our destiny, I mean shape our way through this crappy lock and grab our bags. Opustit tašky, vloupat se. Mám se tam vloupat. To je zajímavý. Teďka hraju za nějaký dvě holky. Za Emu a za tu druhou. A oni tam mají zamčený svoje tašky. Mám se tam vloupat. Proč bychom tady měli nechat svůj majetek? Vloupat se. Okay. Let's do it. We better not get in trouble. Já chci svoji tašku. Já tam mám své hračky. So what? I'll just think it was a bear or something. Have you ever seen a bear in these woods? No, but that doesn't mean they're not out there. Fair point. All right, let's do this. On three. On to vykopnou. One. Two. Nebo co? Three! All about the power of positive thinking. Why do I ever listen to you? Because I'm always right. Emma je na mě pyšná. Oh my god, relax. It's not like we killed someone. Máme tašky, OK. I'm just gonna take another look around, make sure we didn't miss anything. Go nuts. To se mi líbí, hrát za hezky holky. Jak se jmenuje tahle druhá? Já nechápu, proč tady nejsou napsaný jména. Abigail, ona se jmenuje Abigail, OK. Ta má úplně hustý oči. Koukejte na ty oči. A jaký pihy. To je hezká holka. Lidi, dáte mi teďka dvě minuty, já si zajdu na záchod, já potřebuji na záchod. Vezmu si nový piky a hnedka budu zpátky.
Dejte mi 2 minuty. Za chvilku budu zpátky. Lidi, tak jsem zpátky. Přinesl jsem si piky tady. Doufám, že máte pěknou neděli. Doufám, že za 15 minut bude 12. Já asi si půjdu dát v oběd trošku později, co já vůbec nemám hlateka. Ale zatím to vypadá dobře. Vypadá to, že hrajeme za různý ligy, co vlastně byli tady v tom táboře, anebo se do něj snažili dostat. Nebo tam prostě měli něco, co tam chtěli dělat. A teďka vlastně hrajeme střídavě za různé ligy, co tam byli v tom táboře, a vypadá to, že oni mezi sebou někteří měli nějaký vztah. Tam ten týpek byl vlastně s tou Emo, on si s ní asi něco začal na táboře. Vůbec nevím, kdo jsou tady ty další ligy. Pak tam byli nějací dva chlápci, co se chovali jak úplní pubertáci. Hele, Abigail vypadá úplně nádherně, tyjo. Oni ty obličeje mají úplně krásně udělaný. Ta holka má úplně nádherný oči. A nebo ty pihy. Ta je hrozně hezká, tady ta. Naposledy se po rozhlédnu po chatkách. Hele, jdeme se teda po rozhlédnu po chatkách. Jdeme zjistit, co tady je. To vypadá, že my jsme byli tady ubytovaní v těch chatkách. Aww. This was little Izzy's. Malá Izzy? Kdo byla malá Izzy? Nějaký medvídek. I wanna play a game. Vzít, zanechat? Já nevím, kde je malá Izzy. Já si mám vzít nějakého medvídka tady. Mám ho vzít? Já ho asi vezmu. Já nevím, komu to patří, kde je Izzy. Odneseme toho medvídka Izzy, dobře. Ale já nevím, kde to je. Ježíš, to je hrozně hezká ta holka, WTF. Co to tady vybrali za modelky? Až umřu a narodím se jako žena, tak chci vypadat jako Abigail.
can't believe I'm actually gonna miss all those lumpy, loose springs. Budou chybět uvolněné pružiny v posteli. Kdo ví, co tady zažili na tom táboře, to muselo být zajímavý. Ale tady něco leží na zemi. Nějaký leták. Noviny. Why would this place be in the news? Útržek novinového titulku. Útržek z místních novin North Kill Gazette. Nevypadá to, že by to bylo nedávno. Něco o požáru. Byl to požár tady v Hackett Square? Nějaký kus novin jsme tady našli. Přečteme si to. WTF, to je docela dlouhý. Vímte, jak je to dlouhý ten text. Počka, dá se to nějak posouvat, jo, dá. Výstava podivností v plamenech. Desítky mrtvých při požáru na putovní výstavě. Včera večer v Hackettově lese skončila očekávaná show Harum Scarum tragédií, když atrakce výstavy zachvátil požár a během několika minut celý areál lehl popelem. Přestože se hasičům nakonec podařilo plameny skrokit, předpokládá se, že zahynuly desítky lidí. Zatím nebylo vydáno žádné oficiální prohlášení o potvrzeném počtu mrtvých. Můžeme však prozradit, že jedním ze zemřelých je známý šerif Hank Miller z Northkill. WTF? Není to ten šerif, co jsme ho tam potkali v té minulé kapitole? On tam umřel v tom požáru. To je nějaký divný. Příčina požáru zatím není známá, nicméně policejní oddělení Northkill dnes vydalo prohlášení, v němž uvedlo, že předběžné vyšetřování neprokázalo žádné známky žhářství. Vypadá to, že šlo pouze o tragickou nehodu. Není žádným tajemstvím, jak rychle může dojít k požáru v suchých zalesněných oblastech. A přestože Harum Scarum dodržel všechny správné bezpečnostní postupy, někdy se bohužel nelze vyhnout takovýmto zásahům. Myslíme na Hankovu rodinu a na všechny, kteří při tomto tragickém zvratu události přišli o život. Ježiš, to je tak boží, mě baví lidi číst. Občas mě hrozně baví číst a občas mě to hrozně sere. Dneska mě to baví. Na dotaz, jak na zprávu o požáru zareagovala rodina Hackettových, která je vlastníkem pozemku, na jimž k němu došlo, se úřady odmítly vyjádřit. Naší prioritou je není zajistit, aby se nic podobného už neopakovalo. Aby byla identifikována těla všech zahynulých a aby byl informováni jejich nejbližší příbuzní. Členy veřejnosti žádáme, aby se do ukončení vyšetřování oblasti vyhýbali a připomínáme jim také, že Hackettovy lesy jsou soukromým pozemkem. O němž je známo, že v něm nic během lovecké sezóny že je v nich během lovecké sezóny vydávána licence. Příští týden se na náměstí Town Square uskuteční vigilien při svíčkách, na níž bude vzdána úcta členům show Harum Scarum a přítomným obyvatelům Northkill, kteří všichni tragicky zahynuli. Podrobnosti budou zveřejněny v příštích vydáních. To vypadá, že tam byl nějaký požár. A hele, a tam je napsané datum 2015. Já vůbec nechápu, jak to tady funguje časově teďka. Jestli 2015 uhořel ten policajt, tak v jakém čase si bylo tamhle to, anebo ten policajt je duch? Zjistíme. Abigail vypadá hrozně hezky a ona je sexy oblečená. A jako má pěknou prdelku. Tak jak to mám rád. Ale koukej, jak to vypadá tady krásně venku, to vypadá brutálně. Ono to má fakt takový hodně filmový efekt tady. Vypadá úplně úzké. Jaký chatky, kolik tam je chatek. To vypadá nádherně ta grafika. Jak má červený ty vlasy, to je úplně krásný. Tamhle je houpačka, hele, já bych se chtěl zhoupnout. Můžeme si to tady prohlídnout?
Myslíte, že můžu jít tamhle na tu houpačku? Ty chatky vypadají úzké tady. Jak je to tady zalesněný? Zarostlý? Můžu se podívat tady? Nemůžu. To vypadá úplně nádherně, WTF. Ta holka má hrozně pěkný vlasy. Nevím, jestli je hezčí to prostředí, nebo ta holka. Ale tady něco je. Nějaký rádio. Magnetofon. Nahrávka táborové písně. Nahrávka táborové písně Hackett Squarry z minulých let. Technologie se sice posunula, ale písnička se nezměnila. OK. Tell Chris about it when we see him. Můžu si to pustit, tu písničku? Očividně nemůžu. Já bych si chtěl pustit. Ale jdeme se podívat tamhle k ty houpačce tady. To vypadá plně nádherně. What the fuck? To vypadá úplně krásně tady. Jaký obrovský strom uprostřed, uprostřed těch chatek. To má hrozně dobře postavený. Můžu se zhoupnout? Já se chci zhoupnout. Nemůžu, tak to je smůla. Počkat, tamhle něco leží. Odemčené důkazy nějaký jsem našel. Jo, tutoriál na důkazy. Everyone likes a scavenger hunt, and at Hackett's Quarry, that's no different. There are secrets in these woods, fun secrets that, should you uncover them, could help protect you from criminal prosecution. After all, the stories you'll take with you are only stories without the proof to back them up. So it's time to dive into the mystery, take pictures, or find pieces of evidence, and you may just prove your innocence. Or not. Ještě tutoriály jsou stý. Já jsem tady něco našel. Ouch. Let's hope Jacob hasn't seen this. Já jsem tady našel vyškrábaný něco. Prázdná lahvička s nepříjemným zápachem. Jsem našel nějakou lahvičku, co tam je jako. Otevři to, čuchni k tomu. Nějaké drogy. Co tam je? Nějaký vzorek spermatu, nebo co tam má? Jacob a Emma navždy, léto. OK. Vypadá, že oni fakt spolu něco měli s tou Emou. Tady na tom táboře. To muselo být náhodou docela romantické. Na takovém táboře někoho potkat. Zakoukat se do někoho. Já jsem bohužel nic takového nezažil. Ale tamhle bazének houby. Oni tady měli bazének. Nemůžu si naposledy zaplavat. Tak to muselo být hustý. Plavat tady v bazéně. A jak je hustý. Já se tady ještě porozhlídnu, jestli mě to tady pustí. Je tady něco? Tady vypadá, že je to zavřený. Pustí mě to k tomu bazénku? Pokud je to jaký bazének hustý. Tam mě to asi nepustí. Ono už je to zavřený všechno, oni už vlastně končijou. Ale tamhle je Emma. Ona je na nějakém vozítku, tam čeká. Já se ještě podívám, jestli tady něco je. Třeba nějaké další inkriminující důkazy. Tady je nějaká značka. Rozcestník. Kapitola první. Táborové informační rozcestník. Ačkoliv se jedná o nový rozcestník, působí také jako mrazivá připomínka toho, že Hackett's Quarry je opravdu daleko od čehokoliv. Coney Island, 144 mil, Tokio, 6641 mil,
Boston, Údolí smrky, Toledo, San Francisco, 3000 mil. Proto tady jsou ty pneumatiky na to sezení. Taky to vypadá úplně nádherně, ta grafika tady. Ty chatky muselo být, hele, to muselo být hustý. Já mám nějaké vzpomínky na to, když jsem vlastně se základní školou jezdil na nějaký výlety. Ale v té době prostě... V té době jsem nevěděl, že to budou moje poslední výlety v životě. Já už jsem pak nikdy s takovou velkou skupinou žádný další výlety nezažil. Takže v té době, když jsem byl na těch výletech, tak jsem si vlastně toho vůbec nevážil. Já si pamatuju, že se mi tam nějak zvlášť nelíbilo. Jdeme se podívat ještě tamhle, co je to tady za boudu? Tady je nějaká bouda. Většinou hodně věci litujete až ve chvíli, kdy vlastně o ně přijdete. Ale tady něco je nahoře. Co jde, děláte Abigail, kam jde? Ona jde šmírovat. Víš tam něco? Jo, tam byl nějaký ten šéf. Nebyl tam ten vychovatel nějaký, co tam šéfoval tomu táboru. On tam měl nějaké kanco. What the fuck? Co to bylo? Já jsem slyšel nějaký divný zvuk. Hele, nějaká vrána. Nějaká vrána. Co tam dělala ta vrána? Můžete ještě jednou nahoru? Já se chci na Abigail podívat ze zadu. Je to sluší. Ale já se můžu podívat do toho kanclu. Tam je nějaký vybavení. Co tam dělala ta vrána? Můžu si tady prohlídnout ještě, je tady něco? Není tady třeba nějaká mrtvola schovaná? Vypadá hezky ta příroda, úplně brutální. Ok, jdeme za Emou, jdeme asi za Emou. Ona na mě čeká. Já jsem zvědavý teda, kolik lidí mi tady umře. Podle mě ty dva první lidi na začátku mi umřeli. Já nechci, aby umřela Abigail. To bude mrzuté. Ale to bude gól, jestli mi umřou úplně všechny postavy na konci. Oni můžou vlastně umřít úplně všichni. Pokud to budete hrát hodně blbě. Jdeme za Emou. Emu vidím tamhle někde. Dá se to projít tudma? On tam na mě čeká. Hoří nedočka voský. Počká, tady je nějaký jezírko. Teda řeka. Emo, já už jdu. Ta holka vypadá docela sexy. Ready to roll? Nadšeně, pojďme na to. Let's do it. Finally. Máme to, vypadá, že máme takový ten golfový vozík, kdy jsme ho sebrali. Time to let loose and vamoose this caboose. How are you so dramatic? Annoying. Confident. It's just acting. It's what the people want. So you're faking it? I mean, in a way, faking it is just being yourself, but louder. Telka vypadá jak nějaká modelka. You should try it sometime. You never know who you might impress. No. It's too late now anyway. For what? You and Nick? You never know unless you put yourself out there.
Jak jsem to skihnul. Já jsem to skihnul. Nice steering, Tex. Jinkies. Mám dobrý postřeh. Bychom se mohli vymlátit tady. Okay, so, hypothetically, if I were to put myself out there, what if he ends up being a dud, kind of like you and Jacob? It's actually really sweet. Then why'd you quit it? Summer fling. We're going to school like 4 states away. He gets it. Yeah, sure. Já myslím, že to nechápe. But that's us. You and Nick could be different. When do you get his handle? Hit him up. Oh, I already have his email. It was in the packet they gave to us on the first day. Email? Are you 93? What's wrong with email? One of my whole email. I'm really gonna miss you, Abby. Oh, hold up! But the lodge is that way. Go right here. Why? Come on, scenic route? Vyhlídková trasa. Jedeme na vyhlídkovou trasu. Zpátky k chatě, vyhlídková trasa. Ty vole. Tohle je jedno z těch rozhodnutí, kde můžeme umřít. Co když tam někde se vymlátíme a spadneme tam ze skály? Já myslím, že se někde vymlátíme a spadneme. Ale co už, žijeme jenom jednou. Vyhlídková trasa, pojď. Sure, what's the victory? 2 months, no technology. I kind of thought it was nice to be offline. Ugh, I didn't. Plus my subs need me. Jedeme na výhledkovou trasu. Věřímky, jak by bez tebe mohli žít? You know what? I actually believe you. Abby, was that a compliment? Your charm is infectious. What can I say? Ty jsou hrozně hustý, ty holky. Oni jsou takový pozitivní. Sub, share, smash that like button. The Holy Trinity. Okay, well now I'm really regretting it. Oh no, you love me. My favorite spot? The fire pit? The island. Mad secluded, right? Jaký ostrůvek? Is that smoke? Mě tam viděl kouř, tam něco hoří. Nechoďte tam. Nechoďte tam. Ne. It looks pretty contained. It's probably just Mr. H burning some stuff before, you know, he closes camp for the summer. Yeah. Speaking of which, we should probably, you know, get back. Oh yeah, worried Nick's, you know, gonna leave without you. Well, no, they're probably like all waiting for us. Mm-hmm. Everyone's waiting for us. Everyone, yeah. Nick, waiting for you. All, everyone, same. Někdo na ně kouká, někdo sleduje. Někdo sleduje z té budovy tamhle, na tom ostrově. Ježkovi oči. Já nechci, aby se holkám něco stalo. Ale kluci můžou umřít všichni klidně, to je v pohodě. Don't worry, Jacob, I got you. I got a full tank of gas, so... Oh, fuck me. Oh, idiot. Does nobody own phone charger? To jsou debilci. There's no signal out here anyways, dude, okay? This place is like patchy as balls. Your balls are patchy? What? No. It's okay, I'll just go get some juice from Mr. H before we go. Ew. Co to řekl? On řekl, že z toho šéfa, toho vychovatele, jde získat trochu šťávy. Sice myslel, jako, že si chce nabít mobil, ale řekl to hrozně divně. Jdu z něj získat trochu šťávy. Hele, holky jsou tady. Už přijeli z okruhu. Výletního. Hey, ahoj, Niku. I se líbí Nik. Nor her, please. Let's go. Let's go. Just gotta get these bags up onto the... Oh, hey, here, let me, Jak ji pomáhá, jak ji pomáhá. I can take care of my own bag, thank you. Are you sure? Because, I mean, it's really not that big she of a deal. She can take care of On se chce vnukit do rozkroku, určitě. We can both take care of our own bag, thank you. Cool. Tak vypadá sexy, jak zvedla tu tašku. Pomoct.
Abby, do you need... Yeah. Jasně, že chce pomoct. Dělej, vem to. Thank you. Ježiš, ta je roztomilá. Abby je roztomilá, jak se kouká. No, vypadá, že je stydlivá trošku. Jako já. Has anyone seen Ryan? Oh yeah, he's probably off being all brooding and mysterious and alluring somewhere. I'm here. What were you doing under there? Having a little me party? I was listening to a podcast, actually. Oh, podcast. Nice, that's cool. What's it about? Alexi svého, je to o mně? Budeme vkipkovat. Yeah, what's it about? Is it about me? You think I was listening to a podcast about you? Okay, if anyone here had a podcast about them, it'd be me. Yeah, if there was a podcast called How to Look and Smell Like a Butt. Oh my god, you are so childish. Really, so don't look and smell like a butt. What the fuck? No, it's a paranormal podcast. This episode was actually about this place, weirdly enough. The Hag of Hackett's Quarry. The who of the what's it where now? What's the Hag of Hackett's Quarry? You don't know about the Hag of Hackett's Quarry? If I did, would I be asking dumbass? Tell her about the Hag of Hackett's Quarry. I don't think she wants to know about the Hag of Hackett's Quarry. Can we just please stop saying the Hag of Hackett's Quarry? It's just this campfire story for the kids. My poslouchali nějaký podcast. They're supposedly tady o tomhle místě, nějaký strašidelný. Died in a fire a few years back. Protože tam umřela nějaká žena v ohni a straší v lese. A hledá chlapečka. To je ta, co jsme jí viděli, ne? V té první kapitole. Or whatever, and this figure that floats around, you know, textbook ghost stuff. Some people say that if she catches you alone, she'll try to turn you into her son. Or kill you, or something. I don't know. It's never really been clear. Anyways, Hag of Hackett's Quarry. You made that up. It's right here in the podcast, man. Cool story, bro. On poslouchá nějaký strašidelný podcasty, ten týpek. WTF, a proč poslouchá na táboře podcasty? Nejel tam náhodou za zábavou? A nebo za odpočinkem? Seriously though, you should have seen the first time he told the story to the kids at the campfire. They were scarred for life. I mean, not for life. You gotta be careful with this stuff, man. This shit's true. Come on, dude, bullshit. What's the holdup, Hacketeers? Yeah, nearly done, Mr. H. To ten šéf? Up to it. Okay, to ten šéf. To ten šéf toho tábora tady. On tady tomu šéfuje, tomu táboru. Sorry, Mr. H. We had to liberate some luggage. Shut up. Maybe if somebody didn't spend so much time trying to press the ladies' ball as ghost stories. You asked. Ghost stories? The Hag of Hackett's Quarry. Oh! Hey, you still have the van key, Mr. H? Well, yes, I do. You know, I'd lose my head if it wasn't stuck on. Back to the office I go. Oni vypadají jak hrozně ustála zajímavá partička, tyjo. Okay. Ale přijde mi, že ty typci jsou víc pubertální než ty holky. Any chance I could get a little charge? I want to have some tunes for the road. No can do. Ten typek si chtěl nabít mobil a on ho odmítl. On mu řekl, že mu ten mobil nenabije. Oni tady určitě mají nějaký generátor na elektřinu, tady běžně elektřina nebude na tom táboře. Takže ho vlastně teďka požádal toho pana H, jestli si může u něj nabít telefon. A on ho poslal do hajzlu. Ale dáme otráveně, to není fér. Co to je za blbost, to není fér. Život není fér už od doby, co se člověk narodí. Tak dáme s pochopením. Cool, yeah. No worries. Good man. No big deal, you can share my earbuds. To vypadá ale nasraně docela. Lidi, to je hodně ústý, mi se to takým hodně líbí.
Mně se mi to líbí, je to takový zajímavý příběh, interaktivní. Chris, I'm actually glad we got a moment to talk. I'm not fired, am I? No, it's just, you know, about the whole thing with the... Hold that thought, partner, I'm gonna have to take this. Oh, yeah, okay. Oh, sorry. Hello. Poslouchat podcast, odposlouchávat, ale já můžu odposlouchávat toho. Houby, já se můžu tak rozhodnout, jestli budu odposlouchávat toho šéfa tady, pana H, anebo si pustím podcast. Hele, odposlouchávat se nemá, občas je lepší něco nevědět. Já jsem názoru, co člověk neví, toho netrápí. Jdem poslouchat podcast. Sorry about that, bud. Sorry about that, bud. Didn't mean to push you out like that. Takže, co potřebujete, pane H? You need a hand looking for the keys? No, end of summer, busy, you know. Anyway, you were asking me? Oh, yeah, it was just the whole animation school thing, what you thought I should do. Right. You know, whether or not I should, like, leave my sister with my grandparents, since I'd have to live on campus, you know, and my mom's not exactly around, so I wouldn't want to leave Sarah on her own. You know, our family's small enough as it is. Well, family is important, Ryan. Dang it. Ten nemůže najít klíče. Is everything okay? On hledá ty klíče. You got a hot day tonight? Oh boy. Feeling new. So, what did you need me for? You're one of my favorite counselors, Ryan. You know that. One of the good ones. But do you know how many calls I get from parents? Letter after letter. With these terrified kids that they send home. Huh. I didn't realize that. Believe it or not, scaring kids away from sleepaway camp is kind of bad for business. So maybe just ease up on the ghost stories. Okay. To vypadá, že on tady mluvil o nějakých duchařských příběhách a strašil tady nějaký ty lidi v tom táboře. Nebo on nechce vlastně, aby o tom mluvil, tady o těch jeho podcastech, co on poslouchá, aby ti lidi z toho tábora pak nebyli vystrašení. Omluvíme se. I didn't realize it was such a big deal. Gotta understand the repercussions of your actions, Buster. It's a big part of being a counselor, a leader. Yeah. Just stick to kumbaya next time, okay? What's that? You guys don't do kumbaya anymore? Good grief. I'm outgrowing my own cliches. Ten vypadá docela v pohodě, ten šéf tady, docela za kým. Seriously, Chris, what's ten se ví, že je v pohodě. I just want to get you guys safely out of Dodge before the sun goes down. On vypadá, že nás chce odsud dostat, než zapadne slunce. Ono se tady něco stane večer. On vypadá, že o něčem ví, že se něco stane v noci a měli bychom se odsud dostat pryč, aby se nám nic nestalo. Možná se tady něco děje, tady, v tom údolí. Něco nebezpečného. A oni o tom ví, o Kaylee. Sort of just snuck off. Well, you'll see him again next year. Caleb works at the scrapyard during the off season, and Kaylee,
Well, she's still figuring out what she wants to do. She's got her whole life ahead of her. They both just come and go as they please, really. Teenagers, am I right? Actually, could have used the help packing up since we were short-staffed. Hey, you guys seem to manage all right. But I'll tell them both you were sad you missed them. Unlocked the van, put the keys in my pocket, came in the office. Už je má? Má je v hrnku. Right where I left him. On je strčil do hrnku, okej. Okay. Let's get out. Takže má je. Jdeme odsud pryč. Musíme odsud mazat. Takže všichni odcházíme z tábora, jak se zdá. Tak je otázka, jestli se odsud dostaneme. Živý nebo mrtvý. Nebo nás vynesou v pytlech. V pytlech nás vynesou. Nohama napřed. Wait, how did you get your phone back before the rest of us? I never turned it in. You sure to turn it off before you handed it in, Dylan. Them's the rules, you noob. I try not to dwell on the past, man. Good. Because it's time to dwell on the minivan. Get on with our respective lives. Move it, let's go. What's the problem? Protože jsme ho neviděli, ten tábor. Dude, já jsem si tak vzpomněl. Ten blbeček vlastně sabotoval to auto, shit. Když ten blbeček sabotoval to auto, aby nemohli odjet, to je debil. To je debil. On kvůli té holce, aby si to s ní rozdal, tak tam vytáhl součástku z auta. A my tak nemůžeme odjet. A ten vlastně ten pan H, on vypadal, že docela na to spěchá, aby jsme odsud vypadli. Tam se něco stane v noci a my tady zůstaneme zavření. Hele, táborová chata, táborové chatky. Hele, jdem si to přečíst, já koukám, že tady jsou lidi ještě nějaký popisky. Laura a Max. Láska na první pohled. Prožijí všechny zvraty mladé lásky a zisky, jak moc se může stát vydržet. Jo, to jsou ti dva, co tam umřeli dole. Bláznova cesta. Já si lidi přečtu ty popisky. Hlupák jako hloupý umírá. Hrát si na blázna má své nevýhody i přednosti, ale všechna rozhodnutí vedou k následkům. A pokud je nevědomost blaženost, co to znamená? Že je to hloupost? To je to, jak rozbil to auto, ne? To byla ta cesta, jak jsem vytáhl tu součástku. Do králíčí nory. Chci si zahrát hru. Něco si s tebou pohrává, ale možná to můžeš zvrátit tím, že se vydáš neznámou cestou. Pamatuj, že nálezy, které se zdají být bezvýznamné, mohou být tvou poslední naději na přežití. Já jsem tak dostal husinu normálně. Do králíčí nory. Počkat, já jsem se chtěl ještě na něco podívat. Hele, tady mám ještě něco, suvenýr. Chraň nebo zhyň. Cenný suvenýr, pro který stojí za to zemřít. Poznaj sílu nostalgie, možná ti pomůže přežít. S trochou štěstí se z něj nestane pouhá vzpomínka na tebe. To bylo vlastně, jak ten týpek našel ten náramek té holky. Já se ještě podívám na tábor. Ale táborová chata. Chata, která byla vybudována jako ústřední centrum letního tábora Hackett Quarry, je místem, kde se táborníci scházejí na jídlo, výuku a aktivity pod střechou. Je také domovem naší ošetřovny pro případ nepravděpodobných boulí a modřin. Ale tady máme dokonce i pojmenované všechny ty postavy. Tady jsou dokonce i fotky. Abigail, Dylan, Emma, Jacob, Caitlin, Nick a Ryan. Jo, takhle, ona se jmenuje Caitlin. Já jsem furt nevěděl, jak se jmenuje ta holka s těma krátkýma vlasama. Caitlin, to jsou pěkný jména. Táborové chatky. Táborníci spí společně v táborových chatkách pod dohledem týmu ochotných vedoucích. Velký strom, který se tyčí uprostřed chatek, symbolizuje růst všech našich táborníků v Hackett Quarry a jejich touhu stát se hackettery.
Okay. Mr. H. Yeah, I can see that. To je debil, jak fakt sabotoval to auto. Just like kaput. Auto je kaput. All right, let me try. Nechceš tam dát tu součástku zpátky? Well, maybe you're doing it wrong. Well, maybe you're doing it wrong. To je debil. What the fuck, dude? Enough. Enough, both of you. Shit. Come on, right, come dude, on. Chill. Chill, dude. Oh, God. Damn it! I thought I told you kids to check everything. We did. It should be working. Yeah, well, coulda and shoulda doesn't mean it is, does it? Ten je pěkně nasranej. Ten je brutálně nasranej, že nemůžou odjet. Ten je brutálně nasranej, ty vole. On hrozně chtěl, aby odsud odjeli dneska. Okay. Tam se něco stane večer. Okay. Look, it's not that big of a deal, okay? We'll just spend one more night here. No! No! Just stop! Let me think. No tam zůstanou ještě jeden večer a on nechce. On nechce, aby tam zůstali. To je debil. On sabotuje auto kvůli tomu, aby si to rozdal s holkou. Okay. Damn it. You're right, yeah. What? Yeah, you're right. Chytl jsem to. Hey, Brian, come here for a sec. Tak co se bude, když zůstaneme tady? Zůstaneme ještě tady v táboře. Všichni mají být zavření v chatě. Zamknout dveře, nikdo nesmí ven. Okay. Tam něco bude běhat v lese. I'll be back first thing in the morning. And we'll get you all on the road. You just have to keep everyone inside. Can you promise me you'll do that? Má slibit, že všichni zůstanou uvnitř. Ano, jistě, vážně. On má slibit, že všichni zůstanou uvnitř. On to má slibit. A jestli někdo vyjde ven, tak tam všichni chcípnou. A to je zajímavý, že on ten pan H, on jede prsky do hajzlu. On ví, že se tady něco stane, tak jede někam pryč. A on je tady nechá, já nechápu, proč on tady nezůstane s něma. On ví, že se tady něco posere. Zkusíme mu slíbit, že všichni zůstanou uvnitř. A jestli někdo bude chtít jít ven, tak jenom přes mou mrtvolu. Yeah. Sure. We'll stay inside. Zůstaneme uvnitř. Attaboy. A to mám rád uvnitř. Lock the doors. And for God's sake, keep the noise down. Neglejte kravál, tak to nevím teda. To nemůžu slíbit. Že nebudu dělat kravál. To jsem teda zvědavej. So, what was that about? He said to stay inside, that we're not leaving until the morning. Are you kidding me? Zase se mě srandu. To je debil. Are you kidding me? What are we supposed to do? Well, we should go inside like he said. We could go inside until morning. Yeah. Or we could do something else. Ten se dělá nějaký blbosky, ten týpek. Ani hovno. Ani hovno. Řídíme se krysovými pokyny. Ani hovno. No. We should really listen to what Chris told us to do. Of course. Oni stejně nebudou poslouchat. Who cares what Chris told us to do? Oni nebudou poslouchat. He's not our boss anymore. Tenhle chcípne jako první, doufám. P-A-R-T. Party? Proč kurva ne? Alright, it seems like the stars have aligned for us, no? Okay. One last epic bonfire blowout for all time. Oni jsou udělat táborák? A k čemu jako? K čemu táborák? Oh, dude! Fuck yes, I'm in, Nick. You're in. Yeah, I'm in. Dylan's in, obviously. My man. No to tam podpálijou. Oni tam zapálijou les. Yeah, okay. M, what do you say? To jsou debilové. Yeah, I'm in. To jsou debilové. Mr. Hackett seemed pretty insistent we stay in the lodge. He was just trying to freak us out, you know? Abby, zůstaň uvnitř. Zůstaň uvnitř. Nikam nechoď. Like stupid ghost stories. Why would he want to scare us? Zůstaň uvnitř.
s obavami, nebo měl o nás starost s obavami. I don't think he was trying to freak us out, Jacob. I think he was really freaked out by something. Jesus Christ. Chris seemed real serious about this, guys. Just say you're in, man. Come on, one last night. Nechoď do toho. Dude, he won't even know. Tak tam klidně chcipnul. Nechoď do toho. It's all good. All right, we get it. You know, you don't want to disappoint daddy. Někdo se o to musí postarat. To je jedno, člověče, pohrdavě. Dáme defenzivně. Yeah, well, someone's got to give a shit. Oh. You know what? I don't even care what you guys do. Oh. I'm doing what Chris told Boo! Me. Ryan, come on, man. Wait. Oni chcou, aby on šel s něma, ale on s něma nejde. Všichni chcou dělat blbosky. A nechávou, right, proč nemůžou right, se zavřít right, v hotelu. Party planning committee, let's do this. A rozdat okay. Si to. First things first. Nick and Abby, to bude bezpečnější, než běhat venku. Em and I will go to the stores for some supplies. And, to jsou debilci. Oni tam umřou. Oni tam všichni chcipnou. Alright, let's do this. Oni tam všichni chcipnou venku. Oni tam lidi všichni chcipnou. On jim řekl, že mají být uvnitř. Co je tohle? Nějaký sniper? WTF? On sleduje nějaký sniper? On na něj někdo kouká. Kdo to je tohle? Co to je za lidi, sakra? On na něj kouká, že tam jsou venku. Tohle taky známý herec jak prase. Tohle známý herec, ty vole. Ten typek je celý od krve, WTF. Oni je budou lovit, co to má být. On se pomaloval krví. A ten druhý typek je celý zakrvácený. WTF, oni tam cípnou. Ne. Abby tam umře, a Emma taky. On tam všichni umřou. Hunting season, lovecká sezóna. Oni budou lovit ligy. Oni to říkají lovecký sezóně, tam lovějou ligy, nebo co? Oni tam mají speciální loveckou sezónu. To je průser. I was hoping you'd come back to me. Let's see what you found. Temperance. To be balanced, to consume in moderation, or to indulge in excess. Temperance. Take it or leave it. But remember, sometimes with temperance comes deferred gratification. There's more I can show you, if you like. Může mi toho ukázat víc? Kde jako přesně? Jo, ve svý kouli, aha, už jsem se lekl skoro. I was hoping you'd say that. Ukaž mi budoucnost. Já chci vidět, co se stane. Ukaž mi budoucnost. What the fuck, co to bylo? You'd better be going. It's still early and the moon to vypadalo, že tam něco vybouchlo. To vypadalo jak nějaký ohňostroj. Oni tam něco odbouchnou. Be careful. Look out for yourself. Dávej na sebe pozor. Look out for my cards. To vypadalo, že on tam něco odbouchne, ten týpek. To vypadalo jak nějaký ohňostroj, petardy nebo něco takového. OK. Takže další kapitola. Jaká dobrá hudba. Kapitola druhá. Pravda nebo úkol? So here we are, stranded. Emma vypadá hezky. The great American wild with nothing but our wits to guide us. Will humanity prevail or will we grow ravenous and resort to eating the flesh of the deceased like I saw in that one plane crash movie? Co dělá? On se snaží vloupat do toho. Filet au Jacob.
rich and full-bodied this rare. A vizí kousek. May leave an irritating taste lingering on the palate. An acquired taste, some would say. Wow. What? Looks like you're trying to thread a needle with a packet of loose sausages. Oh my god, I'm almost done, okay? Jesus Christ. And for the record, your analogies are very hurtful. Okay, on se snaží vypáčit nějaký zámek. One second. A ona si z něj dělá srandu. Vykopnout dveře? Já můžu vykopnout dveře, nebudem vykopávat. Ty dveře se nám budou hodit. Viola. Ale kdybychom je vykopli, tak se nebudeme moci jak zavřít večer. To byl masakr, lidi. Ono mi to dalo teďka možnost vykopnout dveře. A já jsem si to nevybral a nechal jsem ho to vypáčit. Podle mě, kdybychom to vykopli a v noci tam přijdou kilovci, tak nebudeme moc zavřít dveře, protože budou vykopnuty. Já myslím, že jsem nás teďka zachránil. Dobrá práce, trvalo ti to dost dlouho. Sarkasticky. Well, I got it open, didn't I? It's okay, it's not a race. Okay. So, if I were a beer. Kdybych byl pivo, kde bych se schovával? Tady byl. To zajímá jenom pivo. What are you doing? On je úplně retardovaný, co dělá. Takovýhle kluci se fakt normálně libijou, takovým holkám, nebo co? on tam pípá a hledá pivo, WTF? Takhle se normálně chovají, tyhle ligy, nebo co? Koukajte, jaký má tyhle Emma úplně hustý oči. Mně přijde, že ona je udělaná podle nějaký modelky. Tak já si jdu jenom pro piky další. Ale ten typek se chová jak debil, to nechápu. Mně přijde, že oni tady v té hře z těch kluků udělali úplně dementy. A nebo se tak chovají normálně, nevím. Já se legidu pro piky a hned jsem tady. Tak jsem tady. Ale mám tady poslední frisko. Dáme si poslední piky a já si legím po tyhle kapitole. Nebo tak za půl hodinky uvidíme, jak nám to vyjde. Si půjdu dát v oběd. Doufám, že máte hezké odpoledne.
jdeme se na to podívat, co tady budou dělat. Ti uličníci. Každopádně toho typka by pleskl. Yardar helps me dar for beers. Huh. How am I just noticing how super lame you are? What? But it's my beard art, dude. I'm gonna go over here. To je debil. Pivní radar, what the fuck? Wow, the kids really wipe this place out. Tohle fakt funguje na nějakou holku. Mr. H loved his accessories. Hele, nějaký safe? Tamhle nějaký safe zavřený na heslo. Neotevíraj to, ne. Neotevíraj to, tam něco bude. Neotevíraj to, nech to na pokoji. Není to tvoje, nešaj na to. Nešaj na to. Oh. Oh, hell yeah! Oh! Jackpot! Hey, check out my giant melon. That debil. See, you just cut a hole in it. Mm-hmm. You pour in your vodka. It's party time. You pour the vodka right in it. Yeah, it's the most fun you could have with a hole in a watermelon. Or, well, second most. Okay, I'm gonna leave you two alone and go look for some more party supplies. What the fuck? Ten typek je fakt úplný debil. Nebo se mi to jenom zdá? On se chová, jak kdyby mu bylo 10. On si tam hraje s melounama. Jdeme se podívat, co je tady. To je pecka, ovládám Emu, konečně mám kontrolu nad nějakou holkou. Hele, co tady je? Nějaká klec, dveře, co to je? Nebo vůbec nevím, co to je. Vypadá jak nějaká skřínka. To vede do nějaké klece. Tamhle je nějaká železná klec zavřená. Co je tady? Hele, to je ten plakát. Harum Scarum? Harum Scarum. Tyto letáky propagují putovní výstavu s názvem Harum Scarum. Uvedené datum naznačuje, že se konala před více než 6 lety. Je tady něco? Já to tady zkusím prohledat. Zkusíme prohledat Emu, teda chtěl jsem říct, zkusíme prohledat tady tu místnost. Je tady něco? Emma má pěkný vlasy, ona má hrozně krásného culíka. Co to je za to? To vypadá jak nějaký sklagiště tady. To je nějaký sklagiště tohle. A vypadá to tady jak podělaný blugiště. To je nějaký podělaný sklagiště tady. Tak jsem si všiml, že ta holka je docela hodně hubená, tyjo. Ta podle mě nemá více jak 70 kilo. Co to je? Táborový suvenýr, letní tábor. Nějaký suvenýry. What the fuck? Ona někoho viděla z okna. Co to bylo? Tam někdo je v lese. On na něj dokoukal přes to okno. On na něj dokoukal přes okno. A říkal si masíčko. A oblizoval se určitě. Dobře, jdem se podívat, kam to vede tady. Hele, tady je to otevřený. Nevím, co ještě tamhle. Se podívám tady do ty klece. Co je tady? Tady jsou nějaký židličky. Je tady něco, tamhle můžu otevřít ty dveře, ne?
a budeme mít nějakou zkratku. Otevři to. Otevřem to. OK. Otevřel jsem zkratku. Ta holka se tváří hrozně drsně. Ona má úplně fakt ústej v obličej, tyjo. To musí být hrozně ústý. Být mladá, atraktivní holka s takhle krásným obličejem. To je život, jo, panečku, to musí být život. Je tady něco ještě, já to tady projdu. Další okno, je tam někdo? Nikdo, nic nevidím. Nic nevidím, kde nic tu nic. Hele, tamhle jsou nějaký dveře, počkej, tady něco leží, co to je? Hele, nějaký papír, co to je, mapa? To je nějaký plánek. Plány renovace chaty. Plány na opravu konstrukce komínového sloupu chaty. Souge podle načpáraných poznámek na to Chris Hackett právě tak nemá peníze. OK. Našli jsme nějaký plánky. Oh my god, ta holka je sexy jak svině. Moment, já se chci ještě podívat, co tam je napsaný. Ukáž zobrazit text. Přední fasáda. Podezřelé hřebenové desky. Zadní fasáda. Suchá hniloba. Půdorys. Vnitřní. Potenciální dřevomorka. Průzkum podezřelých trámů. Suchá hniloba a dřevomorka. Cenová nabídka čeká na výsledky průzkumu. Příliš vysoká cenová nabídka. Hledat příští rok levnější variantu. To vypadá, že on chce udělat rekonstrukci, ale nemá na to prašulky. A je potřeba taky rekonstrukci, ale obličeje. Hele, nějaký dveře. Zatáháme za kliku. Zamčeno. Vykopnout dveře, zavolat Jacoba. Nebudeme vykopávat. Zkusíme zavolat Jacoba. Jacobe! Come check this out. Pojď mi tady něco zkontrolovat. Potřebuju tvůj něžný dotek. Alrighty then. Door, buckle up because you are about to meet your maker. To je debil. Otevřeno. Tada. Fucking mother load. Co tam je? Golly, Miss Molly. Hele, jídlo. I wonder if kept this place locked up. To je nějaký skladiště jídla. A tam má nějaké zásoby. No. I mean, he left us stranded here. It's like, my mu to tady vykrademe. Human rights or whatever. Sure. Yeah. All right. Now let's see what we are tak jsem si uvědomil, že poznáme podle čeho je ten týpek debilní. Podle toho, že má tou šiltovku v obráceně, s tím šiltem dozadu. Tak poznáte, že někdo debil. Withhold that, the door will latch otherwise. Oh, hell yeah. In and out. Job done. Našel pivo. I want to look around. Go for it. Ten je úplně mimo ten týpek. Ta Emma jde vidět, že ta Emma je mnohem chytřejší než on. Co tady je? Nějaká krabice. Hele, nějaký mražák. Tam jsou nějaký zmrzliny. Co je to tamhle? Nějaký baťušky. Jsou nějaký tašky tady. Jacob, check this out. What? I can't move or else the door will latch. They look like camping supplies. Tábornické potřeby. Oh, okay, there's tents back at the fire pit, so just let's go. Já jsem našel roztrhané batohy.
roztrhané batohy, potřísněné zeschlými skvrnami krve. Okej. Co tady dělají bakiušky? Zakrvácený. Did a bear do this? Okej. Co pak se tady stalo? Jak je to fakt zakrvácený? Co je tady? Hele, brokovnice! Brokovnice! What is it? A gun. Vem to. Oh, cool. And nějaký kód? 7739. To bude k tomu sejfu? Jen to k sejfu? To je kód na ten sejf, ne? Ona si ho vzala. A brokovnici, lul. To je taky střelená. I'm done. Jak to vzala, tu pušku? Ona si vzala brokovnici, ježíš, to bude cool. Tak to je masakr, myslíte, že tady budu střílet z brokovnici? To jsem zvědavej. Hele, tady jsou samý chipsy, bramburky, další melouny. Hele, Jacobe, nechceš si pohrát zase s melounama tady? Okej, tak jdeme. To je masakr, lidi. Já jsem, tady se podle mě bude asi i střílet. Já myslím, že ona tu brokovnici nakonec využije. So you're really gonna keep the gun? Ona si vzala brokovnici. Yeah. For bears. Na medvědy. Okay. Well, I am gonna find something to haul this lot back to camp. Okay. Tak to bude zajímavý. Takže máme brokovnici. To jsem zvědavý, jestli s ní budeme střílet. Ale podle mě tady už nic nebylo v tom skladu. Tak teoreticky můžeme jít zpátky. Já to tady ještě rychle prošmejgím. Já to tady prošmátrám. A zjistíme, jestli tady se nachází něco. A když ne, tak půjdem. Ale tamhle je zubní pasta. V regálu. Co je tady? Jo, na to jsem koukal. To jsou ty... jsou ty suvenýry. Takže jdem zpátky asi. Myslím, že tady už nic nebude. Našli jsme střelnou zbraň vysokého kalibru. Já to ještě rychle proběhnu. Je tady něco? Tady nic není. Dobře, tak jdem. Ona otevře ten safe s kým heslem. Co když tam bude hlava? Nebo mrtvola? I'm in. Hey, very nice. Co tam je? Munice? Hele, munice, do brokovnice. Aha. Just some fireworks. Ohňostroj, ne, na to nešaj na to. Ono to vybouchne, já jsem to viděl. Já jsem to viděl v záblesku budoucnosti. Ne, zanechat ohňostroj. Feel like fireworks are crossing a line. What? You got a gun, why can't I have firecrackers? Nech to tam. Gun is for bear protection and the fireworks could start a forest fire. Dobrý, nechali jsme to tam, pecka. Hey. I found these like torn up bags back. Nechali jsme to tam ten ohňostroj. Nechceme. Stop. Stay right there. Lidi, chtěl bych jenom říct, vlastně na ohňostroj si dávajte fakt bacha. Já mám jednoho známého. On to teda nebyl úplně jako nejlepší kamarád, byl to spíš kamarád mého kamaráda. A ten vlastně normálně přišel o prst. On střílel, on odhazoval nějaký petardy, takový ty malý, co s kým vždycky škrtnete, prostě o krabičku. A on měl nějakou vadnou, jim se prostě dostala do ruky nějaká vadná petarda, on ji prostě neskýl zahogit a vybouchlo mu to v ruce. A on vlastně přišel od takové, tady úplně o jednu část toho prstu. Takhle přišel o část prstu. Že to má tady prostě takhle to má tady useknutý, nebo prostě odpálený.
to si fakt myslíte, že prostě vám se to stát nemůže, ale prostě narazíte na vadnej ohňostroj a nakonec se vám to stane. Ohňostroj fakt nedoporučuju, ono to prostě jenom udělá bum a barvičky a hotovo. Stojí to docela hodně peněz, až k tomu riskujete, že se vám něco stane. Oh, dude! Peanut butter butter pops! Dude, peanut butter fucking butter pops! Co to vezmeme? Co je to butter poops? Není to pro geeky? Ale já ho odsoudím. On tam našel nějaký bramburky. Nějaký arašídový něco. Arašídový máslo. Nějaký bramburky. Hele, odsoudíme ho. On se chová jak debil, ten týpek. Mi přijde, že je úplně retardovaný. Já jsem rád, že nejsem holka a nemusím se tady zahazovat s takovýma lidma. On je hrozně divnej. Aren't those for kids? What? Yeah. Yeah, and I used to be a kid. Býval dítě. On je furt. Okay, look, just try one of these puppies. I promise you, you will change your tone. Not a chance. Ona drží dietu, kamaráde. Ona drží dietu. Musí udržovat figuru. Come on, they're like the greatest snack of all time. All right, whatever. You know what? More for me. Well, I saw a wheelbarrow out front, so we can load up all our booty in there. I'm sorry, what? Booty? Oh, it means like treasure or butts. No, before that. Wheelbarrow? Yeah. Okay. It's like a barrel with wheels. You can put stuff in it and just wheel it around. Oh, I see. Lul, ježiš, to je dost milá dálka. Ladies first. Jak si nese, ona si nese ty, ježiš, to je hustý, ona si nese ty náboje do ty brokovnice a ten typek si nese pivo. What the fuck? Já se taky podívám, co tady máme. On si prostě ten týpek nese pivo. Hra s ohněm. Hlasité rány, srdce zastavující praskání a kaleidoskopické odskýny. Když na svět prší barvy a světlo, může to vygesit ty, kteří se schovávají ve tmě. Tady se vlastně mluví o tom ohňostroji. Já se ještě podívám, co tady máme, vogítka. Poškozené suvenýry. Plagát Scarum. Emma. Vydej se k ohnišky. Tábor. Táborový obchod. Jsme hrdí na to, že můžeme našim táborníkům během jejich pobytu v Hackett Quarry nabídnout celou řadu pochoutek a občerstvení. Nemluví o ingrediencích pro zdravá jídla, která připravují naši vedoucí v chatové kuchyni. To je zajímavé, že oni tady mají i takhle pěkně ugranou tu mapu. Vy vidíte, jak jsou ty lokace daleko od sebe. Which way? To je debil, on si fakt nese pivo a ona má náboje do brokovnice. Jde vidět, kdo má jaké priority. Chata Hackley Quarry, Dylan. The inner sanctum. It's just an office. This is where the magic happens. Okay, yeah, let's just make this quick. Sure, just give me a sec to get this going. And engage. Co tam dělá? Jo, oni si zapli nabíječku. Oni si zapojili nabíjou mobil. Podcasts. Yeah. All right. What's it called, the one that you're listening to right now? Bizarre yet bonafide. So like ghosts and stuff? It's like yeah, like the weird and the wonderful, digging up weird mysteries and discussing if they're, well, bonafide. Boner fied.
Get it, Boner? Better, Bill. Your wit knows no bounds. So, should we check out what Mr. H keeps in his private den of sin? On musel prohledávat šuplíky. I feel a little weird going through his stuff. A nechápu, proč okay, to tady všechno well, vykrádají. Oni tady prostě vykrádají ten tábor. What kind of dirty secrets is the owner of a summer camp full of impressionable young children gonna have anyway? Not Mr. H, I know. He's cool. It's always been cool to me. To je debil. Tak já se jenom na něco podívám. Myslíte, že je to uložený teďka? Já bych si taky žlegy chtěl dát v oběd. Já bych si chtěl dát jídlo. Už je jedna hodina teďka. Ale mám to uložit? Já tady nevím, jestli je to uložený, ale podle mě to musí být uložený tady. Podle mě se to musí ukládat každou tu... každou vlastně tu lokaci. Tak já mám hrozný hlad teďka. Takže já si půjdu dát oběd. A uvidíme se tak za půl hodinky, za tři čtvrtky hodinky asi. Já to jdu asi vypnout. Já se jdu najíst, hele. Uvidíme se lidi po oběde. Uvidíme se po oběde. Zatím to vypadá hrozně super ta hra. Vypadá to jako takový trošku interaktivní filmeček. Vyloženě bych to asi nepočítal za videohru, protože tady toho vlastně moc nehrajete. Spíš jenom tak chodíte a koukáte vlastně, co se děje. Je to takový hodně odpočinkový. A vlastně rozhodujete o tom, jestli někdo umře nebo neumře. Legi. Uvidíme se za tři čtvrtě hodinky. Já si jdu udělat oběd a pak přijdu. Zatím čau a doufám, že máte pěknou neděli. Zatím čau.